Dobré páteční dopoledne. Dovolte mi, abych vás přivítal u kulatého stolu ekonomického deníku a české justice, který jsme dnes zorganizovali na téma významné tržní síly při prodeji potravinářských a zemědělských produktů. Pozvání k dnešnímu kulatému stolu přijali pan předseda Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže Petr Mlsna. Dobrý den. Dobrý den. Pan Karel Šimka, soudce Nejvyššího správního soudu. Tomáš Prouza, prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu. Dobrý den. Tomáš Krabec z Fakulty financí a účetnictví Vysoké školy ekonomické v Praze. Dobrý den. Jiří Kindl, partner advokátní kanceláře Skills. Také dobrý den. A pan Jan Turek, advokát EY Law, advokátní kancelář. Dobrý den. Dnešní téma je v podstatě vymezeno otázkami právních aspektů zákona o významné tržní síle, zejména z pohledu judikatury, ale také rozhodovací praxe Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže a jeho výkladových stanovisek. Dovolte mi, abych na úvod našeho tématu také přivítal, kromě pánů, kteří s náma budou diskutovat, také diváky na stránkách ekonomického deníku, české justice a streamu České tiskové kanceláře na stránkách českých novin CZ. Dovolte mi zároveň, abych na úvod řekl, že zákon o významné tržní síle již v České republice platí více než 10 let. Je to vlastně speciální právní úprava k zákonu o ochraně hospodářské soutěže a jeho cílem bylo vymezit skutkovou podstatu zneužití významné tržní síly a vytvořit nástroje pro její posuzování a zamezení těmto praktikám. Připomeňme, že významná tržní síla je takové postavení odběratele, v jehož důsledku si odběratel může vynutit bez spravedlivého důvodu výhodu vůči dodavatelům v souvislosti s nákupem potravin nebo přijímáním nebo poskytováním služeb a nákupem nebo prodejem s potravinami souvisejícím. Na úvod bych se chtěl zeptat vlastně všech pánů, kteří přijali pozvání k dnešní diskuzi, jak s tím odstupem více než 10 let hodnotí ty hlavní cíle naplnění zákona, jestli tento zákon přispěl k tomu, že dochází v České republice k férovější a spravedlnější hospodářské soutěži v této oblasti, anebo možná spíše přinesl více právních výkladových komplikací při výkladu tohoto zákona. Dovolil bych na úvod se zeptat na to pana předsedy úřadu, který nad tímto zákonem dohlíží, a to je antimonopolní úřad a jeho předseda pan Mlsna. Děkuji, pane Hartmane, za úvodní slovo. Já bych možná začal obecněji. Ona každá regulace, která se přijímá, tak na samém počátku vznikají otázky, zdali bude smysluplná, zdali přinese výsledky nebo dosáhne cílu, pro které je zřizována. Já když si vybavím tu debatu z roku 2009, tak byla velmi emotivní. Ten zákon prošel v podstatě jako poslanecký návrh, to znamená, nebyla to ani vládní předloha. Pamatuji si tehdy argumentace a srovnávání se zahraničím, s Irskem a s dalšími státy, které to v tehdejší době již měly zavedené. A ten politický argument byl, doplatí na to spotřebitel. Spotřebitel nebude mít pestrou nabídku v obchodech, je to zbytečná regulace, etc. Po těch 10 letech se ukázalo, i po těch peripetích soudních a dalších, o kterých možná bude diskuze, že ten trh se kultivoval. Můžeme se bavit o tom, jestli málo nebo hodně, jestli by stálo za to začít uvažovat například o širší působnosti zákona o významné tržní síle, to znamená, zdali skutečně nezakotvit i
tyto povinnosti, které zákon dnešním znění stanoví i na dodavatele, protože i dodavatel může mít významnou tržní sílu. Někdy může být dokonce mít i dominantní postavení na tom trhu, kde ten zákon v podstatě tyto aspekty nepokrývá. A musí se obecně postupovat podle zákona o ochraně hospodářské soutěže. Je to poměrně komplikovaná záležitost. Řešení se nabízí několika, bezesporu o tom tady dnes budeme diskutovat. K čemu došlo v praxi? Kdybychom se vrátili o těch 10 let do roku 2009, tak běžnou praxí byly různé zalistovací poplatky. Zaplaťte mi regálovné, abych já tam vůbec vystavil váš produkt, a pokud mi jej nezaplatíte, tak budete v poslední řadě někde u zdi a váš výrobek se nikdy neprodá. A myslím si, že to již dnes v těch dodavatelsko-odběratelských vztazích nenalezneme. Ty metody jsou dnes možná už trošku sofistikovanější. Už to není, řekněme, taková primitivní, prvoplánovitý nátlak na dodavatele, ale samozřejmě posunulo se to do roviny některých plnění, které nesouvisejí s dodávkami zboží. Kupte si můj ekonomický informační systém, či musíte využívat v rámci rozhodčího řízení konkrétního advokáta, na kterém se dohodneme ve smlouvě, etc. To znamená, praktiky jsou jiné. Ale myslím si, že skutečně ten přístup dodavatelů na trh ten zákon skutečně usnadnil. Myslím si, že v některých aspektech je zákon dnes do značné míry přežitý. Ten trh by si vyžadoval, jak jsem již zmínil, možná i širší působnost toho zákona. A ono to na nás v podstatě čeká tak jako tak, protože Evropská unie přijala směrnici 633 z roku 2019, která by měla být implementována na začátku května tohoto roku, a ta v podstatě ten dodavatelsko-odběratelský řetězec pokrývá ve všech jeho stupních. To znamená, chtě nechtě k té změně v oblasti významné tržní síly v budoucnosti dojde. Děkuji pěkně. Poprosil bych možná předtím, než se dostaneme k těm právním pohledům, o ekonomický pohled vlastně na koncepci a přínosy zákona pana docenta Krapce z Vysoké školy ekonomické. Děkuji za slovo. Já bych možná tu otázku, kterou jste uváděl na začátku, jaký dopad ten zákon měl na hospodářskou soutěž nebo soutěžní prostředí, trochu posunul, protože podle tedy mého laického právního názoru, neboť tady jsem ekonom, který se zabývá soutěžní ekonomií, tak spíše tedy vidím tedy smysl toho zákona nikoli v ochraně hospodářské soutěže, ale spíše tedy v ochraně slabší smluvní strany, tedy nějakého smluvního vztahu. A tady je potřeba se zamyslet nad tím, když tedy budeme někoho chránit a tímto způsobem tedy regulatorně podporovat, tak jaké důsledky to vyvolá dlouhodobě, co za to budeme platit. Protože samozřejmě žádné jednostranné zvýhodnění nemůže zůstat bez tedy nějakého navazujícího efektu. A to se domnívám, že může vyvolat takovou tu klasickou soustrannost, pokud je nějaké tržní odvětví, které funguje, kde je účinná konkurence, které snižuje ceny, které slouží dobře spotřebiteli, začněme to regulovat. Pokud to stále ještě funguje, zdaňme to. A pokud to přestane fungovat, začněme to dotovat. Takže první fázi z těch tří máme za sebou. Je otázka do budoucna, jestli tedy, až bude stát potřebovat vybrat více peněz, no tak jestli tedy malou obchod zrovna nebude tedy jaksi pro sektorovou daň kandidátem. Takže samozřejmě, jaksi z pohledu liberálního ekonoma, jaksi každý zásah do prostě smluvní svobody může být potenciálně výbušný, a to je tedy ta moje interpretace. Takže zatím jsme na začátku, uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Děkuji velice pěkně. Já si myslím, že jste výborně nahrál na dotaz na pana prezidenta Svazu obchodu a cestovního ruchu, poněvadž vlastně jeho členové jsou tímto zákonem velice významně dotčeni jako odběratelé těchto produktů. Tak v které fázi, tak jak je definoval pan docent, se nacházíme a jak byste zhodnotil zákon?
Já nevím, jestli pak ještě nějaká čtvrtá fáze, jako mám si tam se jako velmi rychle blížíme, ale já jsem tady vlastně jako velmi zajímavé pozici jako spotřebitele toho zákona, který přesně jak popisoval pan předseda Mlsna, vždycky vyvolával jako obrovské množství emocí. Přitom jako vlastně na začátku, když vznikala i ta novela z roku 2016, tak jako z velké části neměla jako ekonomické rácio, ale prostě čistě jako politické, že prostě bylo jako nějaké jako politické rozhodnutí, jak jako zatlačit na jeden sektor ekonomiky výměnou za nějaké jiné. Ale to pořád daleko nemění nic na tom, že má smysl mít zákony, které chrání slabší. Já myslím, že to je vlastně jako základní podstata jako fungujícího státu, že umíme ochránit slabší, jenom je musíme umět dobře definovat. A to rozhodování by nemělo být vlastně čistě politické, že jako někdo má ke mně politicky blíž, tak ho vlastně prohlásím automaticky za slabšího a ten, koho úplně nemám rád, případně komu se politicky hodí bojovat, tak o tom budu říkat, že je vždycky ten silnější. A s tím zákonem jako nějak žijeme, platí možná to, co mu říkal pan předseda Mlsna, už se s tím vlastně všichni nějak naučili žít. Prošli jsme i nějakou prověrkou ústavního soudu, ke které se určitě vrátíme, která, všichni si pamatují headline, jako zrušila slavná 3%, ale řekla několik dalších důležitých věcí v tom rozsudku, které jsou možná ještě důležitější než ta 3%. Protože taky ovlivňují to možná, jak se s tím zákonem bude pracovat dál. Určitě je dobře, že ten zákon prostě vyčistil prostě ty jako historické nekalé praktiky. Jo, prostě nedělíme si iluze, myslím, že prostě je to dobře, ale mám pocit, že to je uzavřená kapitola. Prostě jako ty věci už se jako nedějí a je to dobře, někam jsme se posunuli. Ale to, aby ten smysl byl skutečně naplněný, tak by skutečně ta pravidla měla platit po ten celý jako zemědělsko-potravinářsko-prodejní řetězec. My to úplně jako neumíme reflektovat tu debatu, která přitom běží v celé Evropě, promítla se do zmiňované směrnice o nekalých obchodních praktikách. Ministerstvo zemědělství, když připravovalo transpozici, tak to okázale odignorovalo. K mému překvapení, ale jako o tu správnou transpozici nebojovali ani zemědělci. Přitom jako většina zemědělců nemá problém s obchodem, ale má problém s potravináři uprostřed. A teď se prostě tváříme, že potravináři neexistují z nějakého důvodu. Takže to si myslím, že jako bude velmi složitá debata jako pro příští vládu, protože jako tato už samozřejmě nevím, jako formálně dohraje to, že nějakou transpozici navrhla, samozřejmě už jako se to nedá v tomhle volebním období stihnout. Přitom ta pravidla směrnice by měla být aplikována od 1. listopadu letošního roku. Takže my tady budeme několik měsíců až rok v situaci, kdy jako už jako si budeme mít směrnici, kterou bychom měli aplikovat. Národní úprava v řadě případů je úplně jiná. Já myslím, že k tomu ještě vrátíme k té debatě, ale myslím, že to jako vytvoří jako spoustu jako nevyjasněných situací, kdy vlastně jako ta pravidla by se měla aplikovat, ale můžou být v rozporu s tím, co v reálu platí. Takže to je možná věc, ke které jako se snad vrátíme i v debatě, jako jak si s tou situací poradit. A jako druhá věc, která si myslím, že je jako důležitá, a to tady i padlo, ten poměr jako přísnosti formálnosti regulace a formálnosti aplikace některých velmi nejasných a na vysvětlení a na interpretaci složitý ustanovení zákona, protože já jsem těch zákonů jako za život jako pár četl a neznám jako moc jako vágnějších, než je zákon o významné tržní síle, který prostě jako dává jako obrovský prostor pro interpretaci a potom jako velmi jako složitou debatu, včetně potom soudního přezkumu. Takže jako myslím si, že pokud se tady máme o čem do budoucna bavit, při transpozici směrnice, tak je výrazně jasnější, přesnější definování pravidel. A měli bychom jako si znovu odehrát debatu o tom, jako kdy jako je smluvní volnost jako ve prospěch ekonomiky a kdy ji může poškozovat. A myslím si, že prostě ta debata se v roce 2016 rozhodně nevedla. Tam to byl, jako, znovu jsem říkal, to byl jako politický klacek na jeden segment ekonomiky. Ale snad už jsme o kus dál a dokážeme tu debatu vést malinko rozumněji. Děkuji. Děkuji pěkně. Dostali jsme se vlastně k tím k určité otázce novelizace zákona, která proběhla v roce 2016 a která měla přinést především odstranění stavu právní i praktické nejistoty a měla vlastně usnadnit úřadu pro ochranu hospodářskou soutěž a lepší aplikační praxi s ohledem na tyto skutečnosti. Jaký je pohled právníků na to? Podařilo se tyto cíle novelizace a samozřejmě bych vás i rád požádal o celkové zhodnocení zákona, pane doktore Kindle. Dobrý den, děkuji. Upřímně řečeno, já zaprvé musím opravdu potvrdit to, co tady už bylo zmiňováno ze strany pana předsedy nebo pana prezidenta.
ten zákon jako takový měl, to se dostávám k tomu celkovému hodnocení, opravdu jako složitou historii a to, že byl poslaneckým návrhem a že ostatně i ta novelizace v roce 2016 také byla ovlivněna nějakými změnami v poslanecké sněmovně, a prostě to dokládá, protože tyto tendence nebo tyto změny tam byly prostě ovlivněny ne zrovna, já bych řekl, dobře promyšleným nebo dobře informovaným lobbingem. A to se prostě podepsalo na tom, že ta norma je nekvalitní po právní nebo legislativní stránce, což samozřejmě zhoršuje její vymáhání. To znamená, pokud dotaz je na právní hodnocení, jak se s tím praxe po právní stránce vypořádává, jestli vidí problémy nebo ne, tak a já to můžu říct čistě z advokátního hlediska, kdy radím na interpretaci této normy nejenom obchodním řetězcům, ale i dodavatelům. A problém je, že vlastně na tu normu si stěžují všichni. Jo? A na nejasnosti některých těch ustanovení, ono dokonce, a to tedy bylo ještě v době před tou novelizací, někdo označil ten zákon jako takzvané legislativní dada. Jo? Protože opravdu tím způsobem, jakým byl napsán ještě před tou novelou, tak byl prakticky neaplikovatelný nějakým rozumným způsobem. Po té novele, já si myslím, že se to zlepšilo do určité míry. Nicméně stále je to daleko od ideálního stavu. Já jen budu doufat, že ty stávající stavy legislativních prací týkající se přípravy implementace té směrnice se ještě nějakým způsobem změní. Ostatně ještě to není ani v poslanecké sněmovně, byť a ta implementační lhůta, jak si uplývá, v příští měsíc s tou potom povinnou platností od toho zmíněného listopadu. A že se to přiblíží asi něčemu více blízkému té směrnici, protože tam mně přijde, že ta pravidla jsou jasnější a hlavně vedou k takým dvěma aspektům, se kterými se asi v té praxi setkávám nejvíce. Ono od toho roku 2016 ta novela víceméně učinila opravdu víceméně jasné, že tím účelem toho zákona není už teď jaksi nějaká ochrana hospodářské soutěže jako jevu na tady prostě maloobchodním trhu s rychloobrátkovým zbožím. Ostatně, a to bylo čistě ekonomicky jasné, tento cíl by ten zákon nenaplňoval, protože upřímně řečeno, maloobchodní trh rychloobrátkový v České republice v porovnání s jinými státy je velmi málo koncentrován a funguje velmi dobře. Tam není důvod pro nějaký zásah a úpravu té hospodářské soutěže na tomto trhu. To, na co ten zákon směřuje od té novely a co má asi smysl řešit, je právě ta ochrana slabší smluvní strany. Ale to znamená nutnost koukat se relativně na ty vzájemné vyjednávací pozice obchodního řetězce na straně jedné a těch dodavatelů na straně druhé. Jo, a tímto směrem dle mého názoru směřuje i ten ústavní soud. A problém je, který já vidím v té praxi, že úřad, kterému upřímně řečeno aplikaci tohoto zákona nezávidím, tak by v té aplikační praxi měl dle mého názoru tímto směrem směřovat. To znamená, měl by zdůrazňovat a hodnotit v každých jednotlivých případech tu vyjednávací sílu. A bohužel prostě se setkáváme s některými rozhodnutími, kde úřad vlastně konstatuje tu významnou tržní sílu binárně, že buď jí prostě obchodní řetězec má a pokud jí má, tak jí má vůči všem dodavatelům, i když ty dodavatelé jsou součástí nadnárodních skupin, které jsou násobně větší než ten obchodní řetězec, pokud bychom vzali některé ty, já nevím, větší české řetězce typu, já nevím, Coop a tak podobně. Jo. A tohle je podle mě v praxi něco, co s tím se praxe určitě potýká jako s jedním základních bodů. Zákon, pokud by byl správně interpretován, tak by to umožňoval řešit, ale ta aplikační praxe úřadu se tímhle směrem ještě nedostala. Takže tohle je třeba moment, který já vidím, že je potřeba tímhle směrem posunout, protože bez toho ten zákon dle mého názoru nemůže být rozumně aplikován. Děkuji, poprosím pana magistra Turka, také o pohled právníka. Děkuji. Já bych se tady ztotožnil s tím, co říkal pan kolega Kindl, protože ten zákon v té praktické rovině, tak jak my se s ním setkáváme při naší práci advokátní, tak shodneme se asi na tom, že toto znění před rokem 2016, že bylo velice nepřehledné, ten zlom, který nastal tu zásadní velkou novelou 2016, tak podle mého názoru do určité míry ten zákon minimálně zpřehlednil, takže je jakoby lépe čitelný, ale řekl bych, tam to víceméně končí, protože jako
každá nebo téměř každá novela právního předpisu, která má za cíl zpřehlednit, vyjasnit a podobně, tak možná některé záležitosti, pojmy zpřehlední, vyjasní, ale zavede spoustu nových, které jsou zase nejasné a vyvolávají potom interpretační potíže. Takže to, co říkal pan kolega, já bych se po to naprosto bez zaváhání podepsal. A to, co my potom ještě vidíme, my třeba oceňujeme to, že úřad se snaží, a nejenom v oblasti významné tržní síly, ale historicky ve všech oblastech své působnosti dávat nějaká třeba výkladová stanoviska, nějakou metodiku prostě pro to, aby vůbec potom ten výklad byl nějakým způsobem jednotný, který se potom třeba dá použít při jeho rozhodovací praxi a tak dále. Ale tady my vidíme, a zejména u té významné tržní síly, že ty výklady velmi často jsou takové, řekněme, pro tu právní praxi neúplně dobře využitelné, protože oni v podstatě velmi často mají takovou proklamativní povahu a já teďka to nevyčítám úplně úřadu, protože on ten zákon je prostě takhle napsaný a ty pojmy, které prostě používá, tak jsou velmi široké, velmi vágní, jak tady už padlo, nabízejí opravdu širokou škálu možností, jak interpretovat. A to, co pak ještě vidíme v praxi při té aplikaci zákona, zejména v té rozhodovací praxi teda u úřadu, že tam narážíme jakoby na takové to, tam jsme jakoby na ostří nože, nebo úřad je na ostří nože, se pohybuje vlastně v těch právních aspektech a v ekonomických aspektech. My tam u některých těch rozhodnutí třeba i vidíme, že v podstatě ten úřad se staví do nějaké role, řekněme, já to teďka nechci říct úplně natvrdo, ale řekl bych jako cenového regulátora v uvozovkách, protože skutečně máme pocit, že zasahuje nebo snaží se zasahovat v těch svých rozhodnutích vlastně do té, už to tady také padlo, do té smluvní volnosti, do toho vyjednávacího procesu, který je ryze soukromoprávní a je jako, nebo má být ponechán na vůli těch stran odběratele dodavatele. Děkuji. Já se ještě vrátím k panu doktoru Šimkovi, kterou si nechám na závěr tohoto prvního kola, ale pan prezident Prouza chtěl ještě reagovat. Děkuji. Jenom výkladová stanoviska ÚOHSu. Děkuji za připomenutí. Přesto přesně pro všechny byl manuál, prostě jak jako v tom jako velmi jako nejasném zákoně, jak s ním pracovat. A jenom teď vlastně v poslední době jako se stalo to, že se vlastně poměrně hodně těch výkladových stanovisek změnilo. A vlastně jako nikdo úplně nerozumí tomu, co k těm změnám vedlo, chybí tam vlastně nějaké jako odůvodnění, vlastně jestli došlo nějak jako změně vůbec přístupu ÚOHSu, jestli vlastně to, co teď bylo publikováno, jsou finální stanoviska, nebo jestli tam je ještě jako prostor pro nějakou jako diskuzi odbornou. Či to je možná ještě jedna věc, o které bychom si možná taky mohli chviličku bavit, protože přesně všichni, a pan doktor Mlsna to ví, že prostě jako ta výkladová stanoviska jsou přesně prostě manuál prostě potom pro jako firemní právníky a jejich poradce, prostě jak ty věci mají aplikovat. Je to vlastně úplně stejně, jako se používala jako dozorové benchmarky České národní banky. Prostě ve chvíli, kdy vím, že to aplikuji čistě podle dozorového benchmarku, tak mám garanci, že jsem jako plně compliant a nebudu mít problém s dohledovým úřadem. Ale ve chvíli, kdy dojde té změně a nikdo úplně nerozumí tomu proč, tak je to pak samozřejmě složité obhajovat, složité vysvětlovat. Já ještě poprosím, chtěl jsem vás požádat, pane předsedo, a nechávám si na závěr tohoto prvního kola pana doktora Šimku, jestli byste na to mohl reagovat, protože samozřejmě předmětem té novelizace bylo, aby se odstranila řada vlastně domněnek, nejasností. Vy jste řekl, že ten zákon je do určité míry již překonán, ale chtěl jsem se zeptat, jestli ta novelizace z tohoto pohledu splnila vlastně svůj cíl z pohledu Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, anebo vidíte některé věci, které by bylo ještě potřeba více dojasnit? No. Když budu mluvit ze své životní zkušenosti legislativce a pár desítek zákonů jsem napsal, tak toto skutečně není kvalitní dílko. To je takové svěží dílko napsané poslanci, možná ani jimi ne, ale spíše, jak již tady zaznělo, možná i tím lobistickým sektorem. Proto tomu chybí leitmotiv, který by šel od toho prvního do posledního paragrafu. Ten zákon je v mnohem velmi, velmi obecný a platí jednoduchá zásada, čím více stanovisek, metodik a výkladů musí dělat regulátor, tak to svědčí o tom, že ten zákon je nekvalitní, protože sám nedává odpověď na klíčové otázky. Myslím si, že ta metodická stanoviska v podstatě
reflektoval, a vezmu-li to řekněme nejzásadnější, to jest vyvratitelnost, nevyvratitelnost domněnky o významné tržní síle, to do značné míry před novelou reflektovalo judikaturu správních soudů. Úřad potom logicky na to reagoval tím, že ano, musíme vyřešit vztah mezi trhem, vztahem na trhu mezi dodavatelem, odběratelem, strukturou trhu a zároveň vyvratitelnou domněnkou 5miliardového obratu. Tam my jsme šli na to, že tam je teda ta domněnka je v podstatě se blíží absolutní, ale je tam ten relativní korektiv, kdy se z toho někdo může samozřejmě, řekněme, exempovat nebo vyvinit se z té domněnky tím, že prokáže, že skutečně ten trh v jeho konkrétním případě vypadá jinak, byť přesahuje tu domněnku 5 miliard. A to byl v podstatě i ze strany úřadu, myslím si, rozumný přístup na té ose relativní a absolutní. Já říkám, nic není v právu absolutní a v reálném životě vůbec nic není absolutní. Nejsou věci bílé a černé, ale spíše jsou šedé. Takže tak jsme k tomu přistoupili. Já si domnívám, že i ta novela, která byla přijata, tak možná to byl, nebo byl to určitý posun vpřed, ale to klíčové nás čeká teprve asi v tom novém volebním období a vůbec stojí k otázce, nebo stojí otázka na stole, jestli nemá být přijat ten zákon úplně nový. Protože my vlastně na špatném půdorysu se snažíme zákon neustále vylepšovat a každý poslanecký návrh, a já rád zmiňuji ten, který je poměrně zásadní a vylepšuje se a flikuje pořád dokola, a to i pod vlivem judikatury správních soudů, to je třeba zákon o svobodném přístupu k informacím. Pan doktor Šimka pokyvuje, to je přesně ono. To má poslanecký návrh, poměrně zásadní a neustále ho točíme dokola. A nemáme tu odvahu říct ne, zapomeňme na toto dílo a pojďme teda napsat opravdu něco koncepčního. A jestliže směrnice o nekalých obchodních praktikách říká, že má být pokryt celý odběratelsko-dodavatelský řetězec, no tak ten zákon se musí překopat od samého počátku. To už nebude jenom o odběratelích, bude to i o dodavatelích, o těch jednotlivých mezistupních, jako to mluvil pan prezident Prouza. To přece není jenom o tom, kdo dodává tu potravinu do toho obchodu, ale to je o tom prvovýrobci, který vypěstuje pšenici, dá ji do mlýna, tam vzniká první smluvní vztah. Z toho mlýna pak jde k tomu zpracovateli, tam vzniká další smluvní vztah. Tam je taky přece dodavatel a odběratel. Ten zákon sám říká, mě nás vlastně zajímá jenom ta poslední fáze celého řetězce. Mezi tím, kdo vezme ten chleba nebo ty těstoviny a dává je do toho obchodu. To znamená, ten zákon sám možná kultivoval tu poslední fázi toho smluvního řetězce, ale v podstatě ten problém se nám přesunul dolů. A nechci tady analyzovat, pan prezident Prouza jistě bude mít dobré poznatky od prvovýrobců a zpracovatelů, jaké tam se dějí vlastně praktiky. Jo. To znamená, můžeme říct, ano, ty nejhorší se už nedějí mezi těmi odběrateli, ale kdyby tady seděl možná mlynář, nebo by tady seděl ten prvovýrobce, který pěstuje tu pšenici, tak ten by tady vykládal možná o těch praktikách, které se nám podařilo vymítit a přenesli se do těch jiných fází toho řetězce. Takže a vůbec otázkou je, gestorem je ministerstvo zemědělství. Takže samozřejmě vzniká diskuze i o kompetenčně, kdo by měl ten zákon spravovat. Já jsem přesvědčen o tom, že to nemá být regulátor. Já jsem vždycky odpůrce toho, aby si regulátoři psali sami zákony. Protože si je napíší do značné míry již tak, jak chtějí rozhodovat a odpovídat si v tom zákoně na otázky. Ale logicky ten střet tady bude mezi průmyslem a mezi zemědělstvím. To znamená, vzniká vůbec otázka, jestli gestčně ten zákon nemá patřit pod ministerstvo průmyslu, než spíše pod zemědělství, kde samozřejmě ten střet těch různých zájmů je poměrně znatelný a vždycky je to potom otázka politického rozhodnutí. U toho průmyslu je to přece jenom mírně, ty to řeknu s nadsázkou, odosobněné od toho, jaké zájmy se projevují v tom zemědělském sektoru. Děkuji. Slyšeli jsme tady velice zajímavá a relevantní hodnocení zákona, ale samozřejmě jsou to do značné míry názory ekonomů a respektovaných a renovovaných právníků, ale jak to tak bývá, vlastně ty právní názory pak to v
konečné slovo má soud a justice a ta nám řekne, jak to bude. Já jsem si to dovolil takto trošku odlehčit na úvod, proč jsem nechal poslední slovo panu doktoru Šimkovi jako soudci a představiteli justice. A chtěl jsem se zeptat na váš osobní pohled, jak vy vlastně vnímáte jako představitel justice, soudce, tento zákon. No, tady já mám jakousi dvoj osobnost, nebo jak to říci, protože jsem zvyklý jako právník soudit podle lecjakých zákonů. A je moje práce v podstatě jakýkoliv zákon, co nejrozuměji, to jde interpretovat. Dokonce je moje práce soudit i podle zákona, s nímž občansky bytostně nesouhlasím. A to je právě tenhle příklad jeden, kdy tady tam moje druhá role toho občana nebo ekonoma nebo někoho, kdo se na to dívá jako ten, kterého zajímá makroekonomické dopady a vůbec povaha fungování ekonomiky a s ní souvisejících jaksi právní regulací, tak tady já prostě, vy jste se všichni hrozně rychle smířili s existencí tohoto zákona, prostě říkáte, je to tady 10 let, říkáte, máme nějakou novelu, je to sice složitý, ale nějak to interpretujeme. Já myslím, že Úřad na ochranu hospodářské soutěže postupuje velmi rozumně a zdrženlivě a řekněme, i s tím nedokonalým dílkem dokáže pracovat tak, že to neničí systém. Ale já si myslím, že pořád tady ta otázka zůstává, je to vůbec potřeba a chceme jít vůbec touto cestou při regulaci ekonomiky. Já si kladu otázku, opravdu je věcí zákonodárce v tržní ekonomice, aby legislativním způsobem rozhodoval o distribuci přidané hodnoty v produkčním řetězci, protože ten zákon je postaven na tom, že v určitém sektoru ekonomiky a pro určitou část toho produkčního řetězce, Petr Mlsna tady krásně popsal, že zdaleka ne pro celou, si prostě vytvořil nějakou představu spravedlivé distribuce té přidané hodnoty. A říká, je tady nějaký regulátor, který má podle nějakých vstupních pravidel, která jsou značně složitá, určovat, kde už to spravedlivé je a kde už to spravedlivé není. Jasně, že to je možný, ale posouváme se tímto do role, nebo do situace jakési korporativní ekonomiky. Jo? Je to prostě ekonomika tlustých kocourů, kteří se prostě mezi sebou domluví, že teda já na tomto stupni produkčního řetězce budu mít tolik procent a to víc už je nespravedlivé, ten bude mít zase nějakou jinou částku v rámci toho produkčního řetězce a to už by také bylo nespravedlivé, kdyby měl víc a tak dále a tak dále. Jistě, že to je možný. Jako korporativní systémy fungují nějak a možná můžou být docela stabilní, protože si všichni jako velcí hráči dohodnou, jak to funguje. Já jsem si vždycky myslel, že západní společnost je založena spíše na konkurenci a spíše na tom, že prostě na tom trhu panuje nejistota, že otázka distribuce přidané hodnoty v produkčním řetězci je mimo jiné věcí konkurence a že se může v čase přesouvat a že prostě nikdo nebude mít nic jistého a že ten regulátor vlastně tady tím pádem není potřeba, protože ano, bude to krátkodobě generovat složité situace, možná situace, které budou ti či oni považovat za nespravedlivé, ale prostě ten trh je z povahy věci nespravedlivý, on je prostě neosobní a to je jeho kouzlo, protože on pak stlačuje jaksi náklady a zvyšuje produkční kapacitu té ekonomiky, protože ty lidi prostě nutí makat, nutí fungovat a nutí, neumožňuje se jim dohodnout se a dlouhodobě držet nějaký systém. Umím žít v obou systémech a jako soudce budu naprosto respektovat, prostě, že jsme si zvolili ten systém, řekněme, trochu korporativní v jednom sektoru ekonomiky, ale pořád bych byl velmi rád, kdyby se přepromyslelo nebo ještě jednou zvážilo, jestli to je potřeba. A Petr Mlsna tady krásně poukázal na věc další, na ten zákon 106. Protože my tady děláme často věci, že schválíme nějaký zákon, nikdo nedomyslí v širším kontextu, co to znamená, a pak vlastně všechno hodíme buď na regulátora, nebo v posledku na soudy a řekneme, vy si s tím nějak poraďte a vytvořte z toho něco rozumného. Jo, ta 106 a významná tržní síla jsou v bledě modrém totéž, byť se týkají úplně jiných sektorů ekonomiky, úplně jiných jaksi oblastí rozhodování. Protože u obou těch zákonů na začátku stojí silná míra nekonsenzu, že to vůbec má být přijato, protlačení nějakými těsnými většinami a následná
dlouhodobá válka různých hráčů a aktérů o to, co ten zákon má znamenat nebo nemá znamenat. Kdyby se podařilo tyhle, a můžu k tomu dodat další takový zajímavý zákon, to už je spíš, ale je to významné, pro pana Prouze to velmi významné, takový ten zákon, který říká, že v některých svátcích musí některé obchody zavřít, jo. A možná bychom našli v ekonomice nějaké další jaksi, zákony tohoto typu. Kdybychom toto dokázali přepromyslet a prostě říct si, není společenský konsenzus třeba na takové míře transparence, jakou zavedl zákon 106. Není ve své podstatě společenský konsenzus na to, abychom v určité části ekonomiky v nějakém sektoru rozhodovali o spravedlivé distribuci přidané hodnoty. A možná ani není konsenzus o tom, že v nějakých dnech mají být zavřeny obchody a trošku tomu dali nějaký větší řád. Třeba ten, který Petr Masa popisoval, to znamená, když už chceme ty prvky korporativismu do toho tahat, tak tedy pro celou ekonomiku a s nějakou širší debatou, jak moc, jak silně. A samozřejmě předtím si musíme položit otázku, pokud vůbec. Takže já bych jaksi se nerad smířoval automaticky s tím zákonem. Myslím si, že je dobré bavit se i o těch principech, protože ty principy nakonec velmi silně determinují povahu české ekonomiky. Já vím, že tady je evropská regulace, vy jste tady o ní hovořili, Evropa jde tou cestou, vždycky šla. Jako Evropa byla polokorporativistický systém od 50. let. Celá Evropská unie je založená na dohadování se velkých hráčů o distribuci blahobytu, když to nebo dobra, nebo prostě toho či ono. Ale tady bych přece jenom plédoval za to, abychom více chránili tržní principy. Děkuji pěkně. Pan doktor otevřel řadu otázek, které jakoby předvídali, že vydavatelství plánuje s nějakým časovým odstupem uspořádat politický panel na toto téma, který by pozval i zástupce politických stran a vlastně spoustu z těch otázek, které vy jste řekl a zeptal bych se vlastně politických stran a hnutí, které kandidují do poslanecké sněmovny v podzimních volbách, jak o této otázce koncepčně smýšlí a jak by ji do budoucna viděli. Takže já jsem velice rád, že jsme tady už některé z těchto otázek otevřeli a určitě na ně navážeme politickou debatou. Nicméně padla tady jedna zajímavá úvaha od pana předsedy Mlsny, vlastně koncepčně, které to ministerstvo by mělo být gesční. A já přesto, že dneska tady nemáme politických panel, tak bych se možná zeptal vás jako odborníků, jestli vidíte taky jako možná vhodnější, že ministerstvo průmyslu a obchodu by mělo být gesčním ministerstvem spíše než ministerstvo zemědělství, a na úvod bych se zeptal nezávislého liberálního ekonoma, co o tom soudí. Tak z mého hlediska je toto právní technikálie. Tady to, jako jestli to bude ministerstvo zemědělství nebo ministerstvo průmyslu, já jako ekonom nedohlédnu. To je otázka prostě nějakých vztahů a prostě přípravy toho té legislativy. Ale dovolím si ještě velmi krátce navázat na to, co říkal pan doktor, protože pan doktor hovořil jako liberální ekonom a právě podchytil, já si myslím, zase z hlediska ekonoma to zásadní. A to je skutečně to, jak chceme tu ekonomiku organizovat. Jestli chceme tedy korporativismus anebo volný trh. Protože samozřejmě politicky já do toho systému mohu zasáhnout. Já samozřejmě mohu redistribuovat tu hodnotu na určitých úrovních toho hodnototvorného řetězce. Ale toto všechno je rozhodnutí tedy politické. A je otázka, jaké to bude mít důsledky. Protože samozřejmě ty důsledky, které to vyvolá, tak budou důsledky, které by nevytvořil volný trh. A tudíž my za to zaplatíme nižší efektivitou. A nižší efektivita bude znamenat nižší míru inovací, nižší mzdy v průběhu toho dodavatelského řetězce, nižší míru investic. No proč? Protože prostě ty zisky budou končit někde, kde by normálně nekončily, a míra využití těch investic prostě bude v těch konkrétních méně preferovaných nebo jaksi legislativou méně preferovaných úrovních nižší. Takže samozřejmě to je ta cena, kterou za to budeme dlouhodobě platit. Nižší efektivita, nižší využití zdrojů, možná vyšší míra nezaměstnanosti, možná nižší kvalita výrobků, možná jaksi nižší míra zavádění nějakých ekologických opatření a tak dále a tak dále. A v konečném důsledku tady bude trpět spotřebitel a růstová výkonnost té ekonomiky. Takže
ano, opravdu je to otázka, jako, jak si chcete-li doktrinální, nebo prostě vůbec jako přístupu k tomu, jestli tedy chceme ekonomiku, kde každý každému za něco ručí, kde každý prostě přebírá rizika za někoho jiného, kde prostě stát rozhoduje, co se tedy má rozhodovat nebo nemá rozhodovat a je chytřejší než ty smluvní strany, co si dokáží vyjednat, no anebo to prostě necháme na tom trhu. Takže, pane doktore, zvu vás na Vysokou školu ekonomickou na přednášku, protože to je, si myslím, přesně to, co by tedy měli studenti a mladí lidé slyšet, protože to je, si myslím, to, co bohužel vyvolá důsledky, které na první pohled nejsou vidět, ale samozřejmě ty životy a blahobyt a ekonomickou rovnováhu to nutně ovlivní. Děkuji. Já bych si jenom tady dovolil trošku doplnit svým pohledem politologa a říct, že z pohledu politologie je docela významné, která instituce má jakou kompetenci, takže samozřejmě nemusí to být prvosledově významné, řekněme, z hlediska ekonomické teorie, ale z hlediska politologie jako sociální vědy to velký význam má. Já bych ale poprosil o právní pohled pana doktora Kindla na tuto otázku. Bych na to jenom navázal a já jako za sebe to, že to má v gesci ministerstvo zemědělství, mně přijde paradoxní právě z toho hlediska, jak ta norma a teď ta norma, která by měla implementovat tu směrnici, je pojata, protože pokud by to mělo mít v gesci ministerstvo zemědělství, tak by člověk očekával, že se právě bude zabývat tou zemědělskou prvovýrobou a ochranou tady na těch úvodních stupních toho řetězce, ale to je přesně to, co nedělá, protože reguluje až jakoby ten poslední stupeň toho řetězce, to znamená vztah těch konečných dodavatelů do toho obchodního řetězce a těch obchodních řetězců. No a to je spíše pouvoir ministerstva průmyslu a obchodu. A pokud ale, a dle mého názoru, jako jediná rozumná cesta je pokusit se ten, ať už budeme teda se snažit flikovat tento zákon nebo přijmeme nový, tak ale maximálně se ho snažit přizpůsobit té unijní normě. A současně, abych řekl, snažit se nebýt bruselštější než Brusel. To znamená jít byť ta směrnice, jak si zavádí takzvanou minimální harmonizaci, umožňuje v některých ohledech se odchýlit a přijmout přísnější úpravu. Já bych se klonil k tomu nedělat to, i z těch důvodů, co zmiňovali tady pan doktor Šimka nebo pan docent Krabec, protože taky jsem spíše toho liberálně tržního zaměření. A navíc po té právní stránce je potřeba si uvědomit, ono, i když ta norma jako nebude regulovat všechno, tím vlastně administrativním modelem regulace, kdy máme nějakého regulátora, který to má, tak to neznamená, že nějaká ta slabší smluvní strana se nebude moci domoci práva, protože máme tady nástroje soukromého práva, normálně v občanském zákoníku, ochranu slabší smluvní strany, zneužití závislosti, potažmo prostě úpravu nekalé soutěže. A prostě pokud tady bude docházet k nějakému vychýlení té rovnováhy v těch smluvních stazích, tak je tady i tato soukromoprávní cesta, možnost domáhat se ochrany u civilních soudů. Nemusíme na všechno mít úřad, když to řeknu touto perspektivou. Jo. A jinak samozřejmě, kdybych chtěl být liberální, možná libertariární, ano, mohli bychom ten zákon úplně zrušit a nemít ho. Nicméně, vzhledem na tu evropskou regulaci, to už asi teď není cesta. Prostě ta Unie, a pokud jsme součástí Unie, tak Unie vyžaduje, aby tady nějaká norma regulující ty vztahy měla. Ale mého názoru v ten moment, ale ta norma by se měla snažit přiblížit tomu, co je to minimum, které ten Brusel po České republice vyžaduje. A to současně je regulace celého toho řetězce dodavatelsko-odběratelského v oblasti potravinářství. A současně ale vyžaduje ten relativní, nejenom korektiv, ale relativní přístup posuzování té tržní síly, respektive té vyjednávací síly vždy v tom konkrétním vztahu mezi dodavatelem a odběratelem a nikoliv nějaký ten binární přístup, že obchodní řetězec má významnou tržní sílu vždy, i když jeho dodavatelem je, já nevím, nadnárodní skupina, a která je často mnohem, mnohem významnější, nejenom na svých trzích, ale i prostě z hlediska obratu. Děkuji. Pan magister Turek. Pan kolega Kindl mě bere přímo slova z úst a znovu bych se pod to, co říká, podepsal. My si musíme ještě uvědomit, že obávám se toho, že i v tomto případě může nastat situace, kterou známe z mnoha jiných předpisů, které jsou implementovány nebo jsou implementací evropských předpisů, že ta právní úprava u nás je
bruselštější, jak tady padlo, nebo přísnější. Ono to samozřejmě není něco, co by bylo v rozporu s tím evropským právem. Prostě ty národní státy si samozřejmě můžou, i když nemají výslovnou jako možnost nebo zmocnění, v podstatě si třeba tu směrnicovou úpravu udělat přísnější. Pak to má samozřejmě nějaké důsledky při té aplikaci a při tom, jak který subjekt potom se vlastně může čeho domáhat a podobně. A druhá věc, kterou v souvislosti s těmi, když jsme tady nakousli tu evropskou úpravu, my vidíme, tak je samozřejmě potom ještě kvalita toho legislativního textu. Nejenom, ono to začíná už u samotných překladů právních předpisů na úrovni Evropské unie, že tam pan kolega advokát určitě potvrdí, že a určitě i ten pan kolega z Nejvyššího správního soudu, že je naprosto běžnou praxí, možná bohužel, že musíme v podstatě sledovat nejenom český právní předpis nebo českou verzi evropského předpisu, ale abychom se vůbec dopátrali smyslu toho, co vlastně ten evropský zákonodárce říká, tak musíme jít do několika, ne do jedné, ale do několika jiných jazykových verzí a tam teprve zjistíme, co vlastně bylo úmyslem. A někdy je to skutečně jenom kvalita překladu, jenom nějaká chybějící čárka v souvětí, která úplně převrátí smysl celé normy. A ono se to potom samozřejmě v tom národním zákonodárství projevuje ještě měrou významně významnější. Takže asi tolik. Děkuju, pan prezident. Já možná tu otázku gestorství popíšu vlastně na tom konkrétním příkladu debaty posledních dvou let na téma vlastně novelizace ZVTS podle směrnice. Hráči logicky byli tři, ministerstvo zemědělství jako dosavadní gestor. MPO se podařilo ještě díky exministryni Novákové si prosit, že budou spolugestorem té novelizace a samozřejmě ÚOHS jako potom ten, který bude muset s tím zákonem pracovat. Ministerstvo zemědělství jasně říkalo, nechceme psát nový zákon, to je jako moc práce, bude to moc složité. MPO s ÚOHSem říkali, přesně je tady důvod pro vlastně jakoby zahodit staré ZVTS, napsat to znovu. Jo, to bylo jako první dělení vlastně té debaty, která probíhala. Jako druhé dělení bylo vlastně velmi podobné. Ministerstvo zemědělství říkalo, my nechceme tu oboustrannost, nechceme to pokrytí celého řetězce, protože bychom vlastně museli vstupovat do těch vztahů mezi zemědělci a potravináři a proto jsou jako oba naši klíčoví stakeholdři, tak my vlastně do toho jako nechceme vrtat. Jo, takový ten jako čistě jako pragmatický úřední přístup. Víme, že tam je obrovský problém, ale pojďme zavřít oči a tvářit se, že tam ten problém není. Naproti tomu opět MPO s ÚOHSem říkali, aplikujme prosím řádně směrnici, nezadělávejme si na problémy a pojďme popsat celý ten řetězec tak, jak je. Třetí důležitý aspekt, který v tom jako hrál jako důležitou roli, tak byl, já si myslím si, zase jako velmi jako pragmatický tlak ÚOHSu, jednak samozřejmě na co nejpřesnější formulace, ale taky na jako co nejdetalnější důvodovou zprávu. No, to si myslím, že je prostě jako další důležitá věc, která se jako pomáhá. Čím víc by bylo definováno v důvodové zprávě, tím méně budeme muset čekat samozřejmě jako na výkladová stanoviska ÚOHSu a tím méně, a ty se vrátím k tomu, co pak trošičku zapadlo, ale taky budeme trošku rukojmími toho, že tady bude třeba 5 let výkladové stanovisko, pak ho někdo na ÚOHSu změní a bude potřeba jako měnit praxi, aniž nutně budeme rozumět tomu, proč. Jo. Čili tak, jak jsem to zažil, teď jako opět velmi zblízka, tak to, co mi dávalo smysl opravdu tím primárním gestorem, má být MPO, protože má trošku ten nadhled opravdu fungování celé ekonomiky, nevnímá to jako účelový nástroj sektorového ministerstva na uspokojení svých vlastních stakeholderů na úkor zbytku ekonomiky. Tak, jak se na to vždycky dělalo ministerstvo zemědělství. Čili pokud se teď budeme bavit o tom, budeme se muset bavit o tom, že nová vláda přijde velmi rychle s nějakou transpozicí, tak bych byl rád, aby opravdu ta dohoda byla taková, když už to musí být. A já bych jako byl rád, aby jako vyhrál pan doktor Šimka, kdyby to úplně nebylo, ale jako vím, že jako ta cesta už úplně není. Tak když už to musí být, tak to prosím napišme úplně od začátku znovu a napišme to co nejpřesněji a s velmi jasným vysvětlením, co ta ustanovení mají znamenat konkrétně v praxi. Děkuju. Myslím si, že se můžeme posunout dál k oblasti judikatury. Vlastně loni ústavní soud zasáhl do této oblasti svým nálezem, který zrušil vlastně ten 3% limit.
Já bych se chtěl zeptat pana doktora Kindla, jak vlastně hodnotí to, jak se Úřad pro ochranu hospodářské soutěže vypořádal ve své rozhodovací praxi s nálezem Ústavního soudu. Děkuji. Jak se úřad vypořádal s nálezem Ústavního soudu ve své praxi? No, já si myslím, že ono to zas tolik do té praxe nezasáhlo, protože tam je třeba říct, že ono tolik řízení, ve kterých by se úřad zabýval tou problematikou porušení toho 3% limitu ještě předtím, než to Ústavní soud řešil, nebylo. Myslím si, že tam bylo jedno, které skončilo narovnáním vlastně ještě předtím, než ten nález Ústavního soudu byl přijat. Pochopitelně, kdyby to řízení běželo, vstoupil by do toho ten nález Ústavního soudu, tak by úřad ta řízení musel zastavovat, protože nelze postihovat za delikt, který posléze byl zrušen, protože prostě je potřeba aplikovat tu aktuální úpravu, případně i retroaktivně ve prospěch toho účastníka. Takže já si nemyslím, že by zrovna v tomto směru, myšleno zrušení 3% limitu, to tu praxi úřadu nějak ovlivnilo. To, co podle mě z toho rozhodnutí Ústavního soudu má potenciál tu praxi ovlivnit, a já doufám, že ji ovlivní možná více, než jako k tomu dosud došlo, jsou některá ta další sdělení Ústavního soudu v rámci toho nálezu. Protože ta ústavní stížnost, která byla podána proti tomu zákonu, tak směřovala na velké množství ustanovení. To nebylo jenom to ustanovení o tom 3% limitu. A v podstatě i proti takové té celkové sankční koncepci toho zákona, myšleno velmi obecná generální klauzule zakazující nějaké zneužití, aniž by blíže vysvětlovala, co to je, pak nějaké příkladné skutkové podstaty, které některé jsou velmi nejasné. A co Ústavní soud v podstatě řekl? Ano, já se víceméně stotožňuji s tím, že ten text toho zákona není jasný, ale já jsem toho názoru, že ho lze ústavně konformně vyložit. A řekl, a to ústavně konformní vyložení je, protože to je norma kvazitrestní, sankční povahy, tak my musíme samozřejmě v pochybnostech i s ohledem na princip prezumce neviny a na princip in dubio pro reo i vykládat ve prospěch, to znamená nějak restriktivně a snažit se ty normy jak si nerozšiřovat ty podmínky trestnosti, když to řeknu za použití trestní terminologie. A to se podle mě promítá do jaksi množství těch skutkových podstat, které v tom zákoně jsou a mají velmi obecné znění, ale tak i třeba do toho vlastního vymezení té tržní síly, jo? Abych se zase oklikou dostal k nutnosti toho relativního korektivu, který zmiňoval i pan předseda a který dle mého názoru vlastně z toho nálezu Ústavního soudu také vyplývá, ten příklon k nutnosti toho relativního korektivu. A já do určité míry jsem rád, protože jaksi ten aniž bych to chtěl nějakým způsobem jakoby vynášet, tak jako myslím si, že poprvé ten termín jako relativního korektivu zazněl v mém komentáři k zákonu o významné tržní síle, který jsme napsali s kolegou z advokátní kanceláře v roce 2017. To má ještě dávno předtím právě s ohledem na ten princip té restriktivní interpretace, která ale zase, to je obecná, vychází to právě i z judikatury Nejvyššího správního soudu, který dosud rozhodoval jedinou kauzu, ale dvě takové linie rozhodnutí týkající se tuším společnosti Kaufland a ještě podle toho starého znění zákona. Ale mimo jiné právě zase Nejvyšší správní soud tam řekl, platí zde princip in dubio mitius, je třeba zákon vykládat restriktivně. No a pokud tohle bude to, jak ten nález Ústavního soudu ovlivní tu rozhodovací praxi, že úřad bude mít tendenci vykládat ten zákon restriktivně, nerozšiřovat a bude důsledně aplikovat ten relativní korektiv, tak podle mě to bude dobře. A zatím musím říct, že v některých řízeních mně přijde, že by si mohl tato slova toho ústavního nálezu vzít úřad k srdci více, než aktuálně činí. Možná poprosil bych pana magistra Turka, jestli by to zhodnotil ze svého pohledu, nejen s otázkou toho 3% limitu, ale vlastně i těch stanovisek a zásad, které zmínil ústavní soud. Přesně jak tady zmínil kolega, pro nás je ten
zrušení 3% limitu je taková hezká mediální věta, která se dá dobře používat. Taky jsme viděli v praxi, že ne, že by to bylo úplně bez významu, ale nebyla to určitě ta nejvýznamnější věc, protože v tom nálezu byly spíše právě ta poselství trošku skrytá v tom dlouhém textu. Přesně jak říkal pan kolega, pro nás je pro tu aplikační praxi, nejenom pro tu advokátní, ale předpokládám, že i potom pro tu rozhodovací, jak na straně úřadu, tak i potom soudního přezkumu, je to největší poselství restriktivnost výkladu všech vlastně těch pojmů, které v zákoně jsou a které právě se musí interpretovat, protože ten zákon je napsán tak, jak je napsán. Takže z našeho pohledu určitě tohle to je největší a nejsilnější poselství toho nálezu. Děkuju. Já bych možná se zeptal pana předsedy Mlsny, který je vlastně předsedou Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže poměrně krátce, takže bych v této funkci, takže bych se vlastně chtěl zeptat, jak vnímá reflexy Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, ať už vlastně z hlediska restriktivního výkladu nebo uplatňování zásady indubio mitius, a jestli se ztotožňuje vlastně s dosavadní praxí úřadu, anebo jestli má na to možná nějaký novější pohled v souvislosti s tím, že je na úřadu poměrně krátce. Tak já si myslím, že to je obecná otázka. U těch kvazitrestních norem, jako je přestupkové řízení, my jsme samozřejmě vázáni evropskou úmluvou a myslím si, že judikatura správních soudů, potažmo nejvyššího správního soudu, je v tomto poměrně konzistentní, to znamená, musí se rozhodovat ve prospěch obviněného, pokud tam skutečně není dostatečně doložený, důkazně podložený ten skutkový stav. Přiměřeně se aplikují samozřejmě principy trestního práva a ten princip restriktivnosti je poměrně jasně založen de facto vlastně listinou základních práv a svobod, tou hlavou pátou. Takže a je jedno, jestli se budeme bavit o přestupcích podle 143 zákona o ochraně hospodářské soutěže nebo zákona o významné tržní síle anebo zákona o veřejných zakázkách. To je v podstatě úplně jedno, to je obecný princip. Samozřejmě každý, kdo skončí před antimonopolním úřadem, tak je nevinný. Že? Jako advokát přece nemůže říct klientovi, vy jste se ničeho nedopustili a ten ÚOHS by tady měl aplikovat restriktivně ta pravidla. A když je bude aplikovat úplně super restriktivně, tak vlastně ten zákon nemůže nikoho postihnout. Ale to si myslím, že je otázka i po té soutěžní advokacie, že každý advokát ví, kde jsou určité mantinely, kde jsou určité limity. Sám zákon umožňuje i narovnání, to znamená i upuštění od potrestání. Ten problém nastává, když na druhé straně nikdo nechce přiznat, že se něčeho dopustil. Jo, že tam je neoprávněné protiplnění, které nesouvisí s dodávkami potravin v podstatě do obchodu, etc. Říká to vlastně od nás všichni chtěli a oni to všichni jako akceptují. No oni to akceptují, protože do značné míry jim někdy nic jiného ani nezbývá. A od toho je ten regulátor, aby řekl ano, měl možnost se vymanit z tohoto smluvního vztahu a řekněme nečerpat tu službu, kterou mu odběratel nabízí nebo kterou podmiňuje dodávání zboží do jim provozovaných obchodů. To, co ale já bych zdůraznil asi z toho nálezu 30/16 ústavního soudu, tak to je to, co říkal pan doktor Šimka na samém počátku. On tam hodnotí ty veřejné zájmy. A on říká, a jaký je teda veřejný zájem na ochraně trhu v této fázi. A teď říká, no tak dobře, řekl jsem, mám článek 26 listiny, je to sociální právo podnikat v podstatě. Posuzuju ho na rozdíl od základních práv nějakým testem racionality, to znám, ptám se, je to účelné? A většina ústavních soudců říká, no tak jako účelné to asi je, teda ochránit tu smluvní stranu, ale když to přenesete do té, to je v podstatě politické rozhodování. Celý test racionality ústavního soudu je politické rozhodování. Kdy ústavní soud říká, je to účelné? Na tu otázku si teda primárně odpovídají politici, jinak by ten zákon nepřijali a většina si myslí, že to účelné je. A ústavní soud říká, ano, myslíme si, že ano. Dá se to vyložit, nějak se to vyložit. Vyložit dá, je to prospěšné, ano, pro ty slabé to prospěšné je. Takže on tu úvahu vlastně politickou činí na jedné straně zákonodárce na samém počátku, na druhé straně uzavřel ten ústavní soud tím nálezem, což nevylučuje, že do budoucna to může být samozřejmě
samozřejmě jinak. A proto i k té diskuzi o novelizaci zákona a jeho interpretaci, mluvil o tom i pan docent, je otázka toho definovaného veřejného zájmu. Já si myslím osobně, že ten veřejný zájem spočívá-li dnes v podstatě jenom v té poslední fázi toho řetězce. No tak je neúčelný. On je neúčelný, protože on si vybral ze 4 stupňů ten poslední a říká, a ten chrání. Ale pokud ten veřejný zájem postavím tak, že chráním opravdu ty slabé, což si myslím, že k tomu veřejné právo může sloužit, chránit slabé, tak musím ale říct, že chráním opravdu všechny slabé v tom řetězci. Nezakládám potom samozřejmě téměř nevyvratitelné domněnky, že nemám významnou tržní sílu. A neříkám, že chráním jenom ty slabé, kterými jsou dodavatele. Ale musím samozřejmě chránit všechny, i ty odběratele, proti, řekněme, velmi silným dodavatelům. A můžeme se bavit o nadnárodních korporacích, kteří jsou dodavatele významného segmentu zboží do našich obchodů. Ty mají obrovskou sílu. A to dokonce i takovou, že některé, a pan doktor Kindl to zná možná lépe než já, že jejich protisoutěžní jednání už přesahuje rámec, řekněme, národních soutěžních úřadů a na ty už si musí prostě vyšlápnout Evropská komise. A těch dominantů na tom trhu s některými druhy potravin je poměrně značné množství. A budou to vždycky ty, které nejsou rychloobrátkové, ty, které mají delší trvanlivost a které nepocházejí z té domácí produkce, etc. No a jo, ale jestliže pan doktor Šimka hovořil o tom, kde je ten volný trh, kde je ta regulace, já říkám, nikdy není volný trh bez regulace. On totiž ten volný trh bez regulace může vést taky k poměrně zásadním, negativním, soutěžním, ale i celospolečenským dopadům. Na samém počátku přece ten volný trh je regulován. I když docházelo k transformaci ekonomiky, tak tady přece je dodnes zákon o cenách. Nějak vykuchaný sice, ale samotná regulace tady je. To znamená, my neříkáme, že si trh vždycky dokáže poradit. Já nejsem zastánce toho, který by říkal, trh si vždycky umí poradit. Já říkám, neumí si trh vždycky poradit. Umí si poradit v drtivé většině případů, ale v některých nikoli. No ale kam se posouvá ta diskuze do dalšího desetiletí? Se tady bavíme o významné tržní síle. Ale můžeme to posunout dál. A co Green Deal, který přijde? Green Deal v celé ekonomice, který v podstatě změní všechny vztahy. I v zemědělství. Budete muset vyrábět nebo nutit výrobce k tomu, aby vyráběli ekologičtě. Bude to snižovat kapacitu, bude to menší výkonnost, jaká bude kvalita těch výrobů. Přenese to do automobilového průmyslu. A když se dneska podíváte i na to, co zákonodárce, a to je zase o tom rozmyslu, od 1. ledna 2021 dal, řekněme, bez přechodných ustanovení třeba do zákona o veřejných zakázkách, tak on říká, všichni veřejní zadavatelé od 1. ledna 2021 musíte zohledňovat environmentální a sociální odpovědnost. Tečka. Důvodová zpráva? Žádná. Zadavatel, jak to mám udělat? Žádná. ÚOHS, aplikuj to. Nějak to aplikuje, pak se nějak s těma soudama dohadujte a pište si, jestli to bylo přiměřené nebo nepřiměřené. Tohle přece není racionální zákonodárství. A k tomu ale tuto debatu o Green Dealu a zásahu třeba do zemědělství by mělo být taky vedeno na půdorysu i novelizace zákona o významné tržní síle. Bude to znamenat vyšší dotační politiku, teda státu, na nejrůznější ekologické programy v zemědělském sektoru. No a my se tady bavíme v podstatě o regulovatelnosti daného trhu. A já si myslím, že to je debata tak roku 2018, kdy možná byl ten nález a tam měla začít ta diskuze. Ale pokud máme začít psát nový zákon, tak se musíme začít bavit i o těch výzvách, které přijdou do budoucna. A jsou to stovky miliard, které prostě do té republiky poplynou. A tady jsou právě stakeholdři, kteří budou říkat, my to nechceme, ty peníze zelený. No asi těžko, pan prezident řekl, asi řeknou, jak je chceme. A využijeme, chceme udělat tu inovaci. A ekonom řekne, no jo, ale ta peníze, ta inovace za ty obrovské dotace, ta nám zdeformuje ten trh úplně v jiných segmentech. Takže od toho volného trhu versus regulace, já to vlastně posouvám, bych to chtěl i tu diskuzi nad tím zákonem posunout do roviny, no stejně k tomu dojde. Ale jaké to bude mít důsledky a chci, aby to mělo co nejmenší důsledky pro ostatní oblasti toho trhu en bloc, nikoliv jenom zemědělství nebo potravinářství.
Chtěl reagovat pan prezident Prouza. Já samozřejmě mu dám prostor k jeho vyjádření, jen bych možná doplnil tu otázku také, nakolik on ze svého pohledu hodnotí, jestli Úřad pro ochranu hospodářské soutěže dostatečně vlastně zhodnotil nález Ústavního soudu ve svém celém komplexu, tak jak byl přijat. Já myslím, že brzy uvidíme teď při některých rozhodnutích, které padnou. A bude ten test, který čeká pana předsedu. Ale já jsem chtěl doplnit dvě rychlé věci. To, co říkal Petr, vlastně je strašně důležité, přesně jako, že jako to provazování s dalšími věcmi. Že většina z vás jako sleduje, co se děje na evropské úrovni kolem soutěžního práva. Určitě jste registrovali, že teď jako relativně novým a silným tématem Evropské komise a DG je otázka teritoriálních omezení obchodu, kdy si přesně ti velcí nadnárodní producenti potravin rozdělují jednotný evropský trh jako na subčásti a snaží se tam si generovat jako si nepřiměřené výhody. Je na to už několik poměrně jako jeden velký case, vůči Anheuser-Busch, zhruba 2 roky starý, probíhá několik dalších poměrně velkých šetření. A když jsme tohleto zkoušeli reflektovat do té debaty k novelizaci ZVTS před 2 lety, tak tady na to vlastně jako téměř nikdo neslyšel na tohleto téma. Jo, prostě jako přesně jako ta mentalita taková, jako to je někde jako daleko, to jako tomu se věnovat nebudeme, nevíme, jak bychom to prokazovali, nevíme, kdo by to hodnotil. Ale stejně tak ještě, a Green Deal přesně bude jedno z velkých tam, ale já ještě se vrátím k čistě jako menší pragmatické věci. To je teď jako schválená novela zákona o potravě a otázka dvojí kvality. Tam zase jako padlo politické rozhodnutí, že za to možná odpovídá výrobce té potraviny, ale možná taky prodejce. A že vlastně bude čistě na panu řediteli státní zemské potravinářské inspekce, aby se rozhodl, jestli ten případný flaster dá tomu výrobci nebo tomu obchodu, který to prodává. Takže logicky to povede teď jako velmi rychle k tomu, že obchody budou říkat, no tak my budeme chtít po dodavatelích garanci, že nám nedodávají potravinu dvojí kvality. A budeme muset řešit, jak tohle to ale jako sladit jako se ZVTS, který je prostě jako v těch věcech, jako v těch požadavcích po prokazování třeba jako kvality u dodavatelů, taky jako je velmi restriktivní. To taky bude. Zdánlivě technikálie. Na druhou stranu, pokud obchodu hrozí 50 milionová pokuta, tak se jako sakra bude chtít zajistit. Jo? A zřejmě na to bude muset jako velmi rychle najít jako nějakou jako jednoduchý a zuhosem sladěný postup. Jak vlastně tuhle tu konkrétní věc vyřešit? Jo? Bude jí zřejmě přibývat přesně při těch debatách kolem všech těch jako zelených opatření, tak to jako poroste jenom velmi rychle. Mm-hmm. Tak děkuji. Debata se nám vlastně dostává do části, která se týká výkladových stanovisek Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, takže možná postoupíme trošku o patro níž, které je možná trošku techničtější a detailnější. Dovolil bych si nejdřív otevřít otázku domněnky významné tržní síly. Možná pro naše diváky jenom upřesním, že podle zákona výraznou tržní sílu má odběratel, jehož obrat za prodej potravin a služeb s tím souvisejících na území České republiky přesáhne 5 miliard korun za poslední 12-měsíční období. Podle výkladového stanoviska úřadu se jedná o takzvanou vyvratitelnou domněnku významné tržní síly. V minulosti úřad vždy současně posuzoval, zda odběratel disponuje významnou tržní sílou na základě zákona, na základě dalších kritérií, jako je zejména struktura trhu, překážky vstupu na trh a finanční síla odběratele. Nyní se zdá, že tak činí pouze v případě, že odběratel namítá neexistenci významné tržní síly. Já bych se chtěl zeptat pana předsedy, proč úřad vlastně změnil tuto praxi a jakými argumenty to odůvodňuje a jaké pak vlastně mohou být teoreticky použity argumenty, kterým se dá tato domněnka vyvracet. Tak já myslím, že je to úplně jednoduché. Ono to reflektuje rozsudek Nejvyššího správního soudu, který se zabýval v jednom případě právě povahou této domněnky. Tak, jak byl konstruován zákon do té novely 50/2016, tak bylo poměrně jednoznačné, že je to relativní domněnka, to znamená, že to musí úřad prokazovat vůči každému
Ono berte to také z praktického pohledu, když tam máte 500 tisíc dodavatelů a teď u každého byste měl posuzovat tuto domněnku ve vztahu k odběrateli, tak to je v podstatě neukončitelné řízení. Tam musíte vycházet do značné míry z určité pravděpodobnosti a soutěžní právo je na pravděpodobnosti v některých ohledech založeno. To je obor, který stojí mezi právem a ekonomií rozkročen oběma nohama. A není to trestní právo, kde musí mít skutečně jako skutek tu vraždu jednoznačně prokázanou a mrtvý musí ležet a nejlépe, když ještě ten vrah stojí nad ním. Takhle to v soutěži prostě nefunguje. Tak proto potom po té novele, nebo tou novelou 52/2016, došlo v podstatě k absolutizaci té myšlenky s tím relativním korektivem, který ÚOHS už potvrdil potom v tom rozhodnutí ve věci Globus, myslím, které tam padlo. Což si myslím, že je poměrně rozumný přístup. Takže to je asi ta nejvýraznější změna z těch ostatních výkladových stanovisek. Ono se mluví, jak kdyby jich byly stovky, ale ono jich je tam pár. V podstatě toto byla nejzásadnější změna. Pak samozřejmě změna, která souvisela s tím derogačním nálezem těch 3% v tom PLUS 30/16, ale to je technikálie. Ale myslím si, to, co přinesla i covidová doba, když to můžu trošku rozšířit, k čemu my se budeme muset nově postavit, tady máme najednou internetové prodejce. Jsme tak jako byli zvyklí, že přijede dodavatel s těma bednama k tomu supermarketu, tam to z kamionu vyskladní a příběh je uzavřen. Ale ten covid nám v podstatě posunul ten problém i do roviny, že asi budeme muset začít zkoumat internetové prodejce. Že už to nebude jenom ten fyzický obchod. To bude pro nás teda výzva, kde vlastně i ten biznis se přesunul do virtuálního světa. A e-commerce je nezastavitelná věc. Takže ono se ukazuje, že by ten zákon je napsán kuse a obecně, tak praxe přináší úplně nový rozměr. Takže, a možná, že k některému z těch internetových odběratelů se skutečně v nějaké dohledné době dostaneme a zase to bude poměrně bezesporu judikovatelná nebo judikovaná věc. Stejně tak, myslím, že z těch ostatních stanovisek ani to nestojí ani za zmínku řešení písemnosti smlouvy. Já se domnívám, že úřad není rigidní v tom, že bychom vyžadovali tady elektronické podpisy a ověřenou identitu přes NIU a tak dále. V podstatě ten základní směr vždycky směřuje k tomu, aby bylo prokazatelné, že skutečně někdo smlouvu podepsal nebo že akceptoval ten návrh kterýmkoliv z možných a dostupných prostředků, které dneska běžně v komunikaci lidé používají. Takže navíc je paradoxní, když se podíváte na tu směrnici třeba o nekalých obchodních praktikách, tak vůbec písemnost nepožaduje. Ona ji doporučuje v recitálu směrnice, řečeno, bylo by dobré, aby mezi dodavatelem a odběratelem byl ten materializovaný dokument, nějaká smlouva nebo odsouhlasení, ale nepožaduje to jako obligatorní náležitost. V tom je ten náš zákon mnohem přísnější. Stejně tak, jako tady zaznělo, což bych zareagoval, náš zákon je přísnější i ve výčtu těch zakázaných praktik, než je samotná směrnice 633. Takže diskuze do budoucna stojí, chceme to uvolnit, ta stavidla, nebo teda, když už jste si všichni na to zvykli, jo, my víme těch disclaimerů o tom, jestli je ten zákon vůbec nezbytný, ponechat vlastně tu přísnější úpravu, kterou směrnice umožňuje národním státům ponechat. Snažíme se minimálně v těch stanoviscích, když se vrátím k vaší otázce, reagovat na to, co přináší jednotlivé dotazy. Ne ani tak konkrétní řízení, ale spíš dotazy, ať už od advokátů, kteří se obracejí na úřad, či od odběratelů a dodavatelů. Děkuji. Poprosím o reakci pana doktora Kindla. Já bych se chtěl opravdu teď, a může to být teď už trochu techničtější diskuze nad určitými aspekty a toho zákona, tedy konkrétně teda tu vyvratitelnou domněnku. A já tam kvituji a kvitoval jsem i to rozhodnutí předsedy úřadu právě v té kauze Globus, kdy se přiklonil k tomu, že sice po novele z toho roku 2016 zákon je postaven na tom takzvaném absolutním pojetí významné tržní síly, ale s relativním korektivem. Jo, což, jak jsem zmiňoval, je nějaký výkladový postoj, který prosazuji i akademicky v té komentářové literatuře. Nicméně, dle mého názoru, to, co zmiňoval pan předseda,
kde to vlastně navázal na aplikaci té domněnky, je určitý posun, který nesouvisí přímo s tím konceptem rozlišení absolutní tržní síly s relativním korektivem. Protože ten absolutní pojetí tržní síly bylo vnímáno právě v tom, jestli vy musíte, když zkoumáte to obecné naplnění těch znaků významné tržní síly, tak to posuzovat vůči všem dodavatelům najednou a tudíž binárně buď to mám vůči všem, nebo nemám vůči nikomu, anebo právě vždycky individuálně pro ten každý vztah. A já vnímám to aktuální absolutní pojetí s relativním korektivem tak, že sice obecně úřad může udělat na začátku to zjištění, že si řekne, podívám se na nějaké okolnosti postavení toho odběratele, vidím, že ten odběratel je významný, bude mít významnou vyjednávací pozici při nejmenším vůči některým dodavatelům a tudíž může si udělat tuhle první úvahu. A pak je tam ten relativní korektiv, že by se měl podívat, ale asi to nebude mít vůči všem. A podle mě ta domněnka do toho vstupuje v této fázi, že on může na základě aplikace té domněnky si asi říci, asi budu mít naplněno možná to, ten první krok, že tam bude ta významná tržní síla. Ale už to si nejsem jistý, s tím aktuálním pojetím v tom konkrétním výkladovém stanovisku, že v podstatě úřad se bude jakoby jinými okolnostmi, případně vyvracejícími existenci významu tržní síly, zabývat jenom v situaci, kdy to účastník bude namítat a když k tomu předloží nějaké přesvědčivé důkazy. Jo. Protože obecně význam domněnek je ten, že nějakým způsobem rozkládají důkazní břemeno a řeší situaci, zase za použití latinského výrazu non licet. Není jasno, jsou zde nějaké pochyby. A pokud jsou zde pochyby, tak se podívám, zda je tady nějaká domněnka. Pokud tu domněnka je, tak ta strana, která v důsledku té domněnky kladla důkazní břemeno na jednu stranu, tak ta prohrává. Jo? Ale to v této normě kvazitrestního charakteru nemůže platit. Protože pokud prostě sice je zde domněnka, že pokud mám nad 5 miliard obratu, byť ta hranice se má v té aktuální novelizaci zvyšovat na 7, tak se předpokládá, že mám významnou tržní sílu. Ale pokud zde budou nějaké pochyby, protože ten účastník něco řekne a úřadu se nepodaří ty pochyby vyvrátit, tak on nemůže říct, protože je tu domněnka, tak já dospívám k závěru, že odběratel má významnou tržní sílu. Protože to by bylo v rozporu s principy správního trestání. Protože v pochybnostech je potřeba rozhodnout ve prospěch toho obviněného. A ta domněnka v tom správním trestání má jiný význam, než v rovině civilního sporu pro skládání důkazního břemene. A je to prostě v souladu s principy správně trestání, kdy úřad musí podle správního řádu prostě zjišťovat o své vlastní iniciativě veškeré skutečnosti svědčící ve prospěch i neprospěch. Takže ta domněnka dle mého názoru je pouze usnadněním toho prvního kroku, ale nesmí to tam nikdy skončit. A třeba dle mého názoru, zejména v situaci, k čemu směřuje i ta unijní úprava, když máme dobře, nějakého toho odběratele, který přesahuje tu obratovou domněnku, ale teď bude mít dodavatele a jejich na českém trhu množství, kteří budou mít větší ten obrat. Jo? A třeba budou přesahovat tu hranici 350 milionů euro, kterou používá ta směrnice, jakožto tu hranici, kdy už vlastně nelze tu významnou tržní sílu vůči tomu dodavateli nikdy mít. No, mohl by pak úřad konstatovat, že prostě tento obchodní řetězec, který sice nepředložil žádné jako podklady vyvracející existenci významné tržní síly, má tu tržní sílu i vůči takovému to dodavateli, který má ten obrat vyšší. No, dle mého názoru právě by to bylo v rozporu s tím pojetím ve směrnici, ale i obecně právě s tím relativním korektivem, který by tam měl být. To znamená, já za sebe si myslím, že to, jakým způsobem úřad směřuje výklad té domněnky a aplikace té domněnky v tom aktuálním výkladovém stanovisku, že už to posouvá příliš daleko a trochu zapomíná na to, že ten význam té domněnky v tom správním trestání je odlišný od významu té domněnky v civilním řádu při nesení důkazního břemene. Pan předseda? Musíme zaběhnout do té právnické debaty, když už pan doktor otevřel, co je domněnka, co je hypotéza právní normy a co je skutek. A já se domnívám, že to je potřeba odlišit. Pan doktor nás tlačí do toho, aby jsme ex offo zjišťovali u každého, v každém řízení, vůči každému dodavateli, jestli skutečně je naplněna tato domněnka. No to lapidárně řečeno znamená, kdybych to přivedl úplně lajkům, že si napíše advokát na ÚOHS, já to zpochybňuji ve všech případech, a ty ÚOHS se zkoumej u 600 subjektů, jestli skutečně tam ten relativní korektiv nemá být uplatněn. Ale to není pravda.
Takhle domněnky nejsou postaveny. Domněnky ve své podstatě jsou nějaké pravděpodobnostní úvahy zákonodárce o tom, že v drtivé většině případů, není-li prokázáno jinak, platí to, co je stanoveno v této domněnce. To je podstatná věc. To je asi stejné, jako když občanský zákoník řekne, každý, komu je 18 let, je zletilý a způsobilý k právním konu. Je své právo. A teď bych řekl, no samozřejmě, je to vyvratitelná domněnka? No je, protože někdo může být také zbaven své právnosti. A to by znamenalo, že by ten, kdo rozhoduje, měl obesílat všechny úřady, soudy, jestli náhodou někdo nevydal určité rozhodnutí o tom, že ten člověk je nesvéprávný. No to přece takhle nefunguje. Advokát si má v každém řízení chránit zájmy klienta vigilantibus jura scripta sunt, to znamená, má-li pochybnost v konkrétním případě o tom, že je tam významná tržní síla, že by měl být uplatněn relativní korektiv, má to namítat a má to také něčím podkládat. A poté dojde k rozhodnutí, jak ten relevantní trh nebo u toho daného dodavatele vypadá, jaké jsou bariéry vstupu na trh, jestli skutečně lze z té domněnky vycházet, anebo nikoli. Ale to je potřeba odlišit od skutku. Tím, že se bavíme o domněnce, ještě neříkáme, když ÚOHS řekne ne, vy jste nevyvrátili domněnku, vy máte významnou tržní sílu, neznamená, že jste se ještě dopustil přestupku. Tam následuje krok B, který říká, a právě ty, teď budu u tebe posuzovat konkrétní subjekty, jestli jsi porušil něco, co ten zákon stanoví. To samo o sobě není o tom, že musí být ten, kdo má významnou tržní sílu, i hned ÚOHSem potrestán. On teprve musí naplnit tu skutkovou podstatu. A tam je to, o čem jsme se bavili před chvíli, důležitý ten restriktivní výklad toho ÚOHSu v souladu s principy, řekněme, správního alias kvazitrestního trestního řízení a říct, ano, u tebe mám napevno prokázáno, že si chtěl, teď to řeknu lapidárně, zalistovací poplatek a ten je prostě zakázán. Ale advokát nás logicky tlačí vůbec. To, že on to dělá, to on dělá. On vybírá, on dělá nekalou obchodní praktiku. Ale byste ho vůbec neměli potrestat, že na začátku stojí jakoby domněnka, která je součástí hypotézy, on nemá významnou tržní sílu, to znamená, vůbec si na něj nemůžete na toho delikventa šáhnout. Jo. A to je pro mě jako výklad, který posouvá podle mě i judikaturu, nebo také já ji vnímám dlouhodobě judikaturu Nejvyššího správního soudu, která říká, bavíme se o principech trestání, ale ne o principech konstrukce hypotéz. Jo. To je asi stejně, jako kdybych řekl, že určitá skutečnost, která je založená v minulosti, kterou jsem nemohl ovlivnit, ale zákonodárce ji učinil součástí hypotézy, tak je retroaktivní. To přece takhle není. To taky je ústavním soudem i Nejvyšším správním soudem aprobováno jako ústavně konformní konstrukce. Jo? Lapidárně řečeno, když řeknu, nesmíte, teď se to řešilo třeba u veřejných zakázek, nesmíte v posledních, já nevím, 5 letech porušit zákon a být potrestán, pokud tak učiníte, může vás vyloučit zadavatel ze zadávacího řízení. Ano? Vy jste to nevěděli dopředu, přesto k tomu skutku v minulosti došlo a zadavatel to učinil součástí nějaké hypotézy, říkal, a kdo to udělal, byť v té době to ještě neplatilo, kdy to spáchal, tak prostě může být vyloučen ze zadávacího řízení. A je to ústavně konform. Jo. Já odmítám jakoby říct, že celý ten řetězec té aplikace zákona je stížen těmi přísnými principy toho správního trestání i pod judikaturou SLP a další. Já říkám, že je to až ta poslední fáze. Jo. Nikoli v konstrukce té hypotézy, té normy. Jo. Ale můžeme o tom bez debatu a někdo to pak rozhodl. Pan doktor Šimka. My to rozhodně akorát možná rozhodneme, ale přece jenom tady je trochu dobrý metodicky o tom přemýšlet. Myslím, že to bylo strukturálně docela dobře rozebráno, že první krok je, aby se ten subjekt vůbec dostal do pozice subjektu, který může být trestán. Ten zákonodárce tam prostě teďko po té novele to postavil tam, že vychází, jak to tady Petr Masna popsal, že má se za to, že kdo splní nějaká kritéria, tak spadá pod ten osobní dosah zákona. Samozřejmě to trestní právo se v tom projevuje, nebo musí projevit přinejmenším v tom, že když se objeví skutečnosti, které bude zpravidla tvrdit ten dotyčný, na kterého se zvažuje uplatnění té sanční normy, když ten dotyčný bude tvrdit, že to tak není, protože jsou tam nějaké zvláštní okolnosti, tak ten orgán se tím musí zabývat a není tam
neřekl bych, že tam je klasické důkazní břemeno toho, kdo tvrdí v tom pravém slova smyslu. Je tam povinnost nějakým způsobem vnést do řízení tuto otázku spolu s nějakými relevantními pochybnostmi, tvrzeními, fakty, nabídkou důkazu a tak dále. Jo, a ten orgán pak má samozřejmě povinnost, a to už zase ten trestně právní standard je, se tím zabývat poctivě, to znamená zjistit vše, co je potřebné pro posouzení té otázky. Ve chvíli, kdy tímto projdeme, tak se dostáváme do toho, že máme způsobilého pachatele, když to zjednoduším, a zkoumáme, jestli ten takzvaný způsobilý pachatel se dopustil toho, co je definováno jako některá z těch skutkových podstat. Jo? Samozřejmě ono se to může prolínat v tom smyslu, že ten, řekněme, hraničně způsobilý pachatel může mít takovou povahu, že jeho jednání nebude shledáno naplněním skutkové podstaty, protože to bude spolu souviset. My si tady řekli, že to jsou ekonomické kategorie, že vlastně se zvažuje nějaká pravděpodobnost toho, jaký dopad bude mít ty jeho jednání na ten trh, že to nesmí vykládat nějak úplně mechanicky. Mně se tady docela líbilo, že ta písemnost třeba, což je takový ten aspekt, který se posuzuje funkcionálně. K čemu slouží písemnost? K tomu, aby bylo zaznamenáno, co si ty strany dohodly. A aby bylo relativně věrohodně zachyceno, že si to dohodly ty dvě právě. A aby bylo těžké zpětně konstruovat nějaké něco jiného, než to si skutečně dohodly. Pokud to bude splňovat ta písemnost, tak je logické nebo rozumné nenakládat na ty lidi příliš silné požadavky. Jo? Jestli to teda takhle dělá, tak jako mě to neuráží, mě to přijde rozumné. Pan magistr Turek. Děkuji. Já bych tady podpořil určitě stanovisko kolegy, který to řeší při výkonu advokacie. Maličko bych oponoval panu předsedovi právě v tom smyslu, že my se tady díváme na tu vyvratitelnou právní domněnku, mám pocit, trošku více civilně než správně. Jo? My si musíme uvědomit, že legislativně technicky ta domněnka je konstruována stejně, jako čteme vyvratitelné právní domněnky v občanském zákoníku. Prostě tam ta civilní jako složka určitě je. Ale pokud potom přistoupíme k tomu, že se vede řízení před úřadem, tak už jsme vysloveně v rovině správního procesu. A ten správní proces má nějaké zásady. Když se podíváme do správního řádu, tak vidíme, co tam je napsáno. Vidíme, že tam jsou nějaké zásady, materiální pravda, vyšetřovací zásada a tak dále. A přesně jak říkal kolega, my si myslíme, že to není to zkoumání, jestli tady vlastně ta významná tržní síla je nebo není, není jenom o tom, že je tady prostě dvojková soustava posouzení té absolutního prvku a relativní prvek přichází na řadu pouze a jen v případě, že ho ten vyšetřovaný nebo ten účastník řízení namítá. Myslíme, že tady ten úřad má v podstatě, když to tady padlo, z úřední povinnosti zkoumat všechny okolnosti, které svědčí jak ve prospěch, tak v neprospěch toho pachatele. A to, že tady se dostane úřad do situace, kdy tam bude 600 subjektů, no to pro právo jakoby není úplně relevantní věc, si myslím. Jo. Prostě to, že je to obtížné, to ještě neznamená, že můžu prostě přistoupit k nějakému jinému postupu. Pan doktor Kindl ještě. Protože já na jednu stranu mám jaksi pochopení pro ty argumenty, které uvedl pan předseda, protože a takhle z advokátního hlediska já si nedovedu představit jako advokáta, který by zastupoval před úřadem a nenamítal by ten relativní korektiv. Jo. Ale podle mě ta otázka je právě, když to ten advokát namítne a uvede třeba, protože to, co úřad dělá v těch jednotlivých řízeních, je, že on ve finále minimálně v těch z recentní doby konstatuje, jak si na úkor jakých dodavatelů je ten zákon porušován a dělá tam i výčet těch dodavatelů. Jo. A v ten moment, pokud advokát namítne, počkejte, ale vy tady máte dodavatele a teď mezi těmi dodavateli jsou subjekty, jejichž obrat je významně větší, než je obrat toho obchodního řetězce. Tak jak může úřad konstatovat zneužití vůči těmto dodavatelům? A já si myslím, že v ten moment, prostě pokud toto ten advokát namítne a předloží prostě důkazy toho typu, ostatně jako výše obratů těch subjektů jsou dostupné ze sbírky listin, tak
V zásadě podle mě by to mělo stačit, že úřad by měl říct, přestože ten dodavatel má větší obrat než ten obchodní řetězec, tak já přesto dovozuji, že obchodní řetězec má významnou tržní sílu z těch a těch důvodů. Ale bohužel to se v té praxi neděje. A tohle je to asi, k čemu já směřuji, protože podle mého názoru tady to je relativně jednoduché kritérium. Je to to samé kritérium, které tady zvolil ten evropský zákonodárce, který prostě v momentě, kdy ten dodavatel má větší obrat než odběratel, tak nemůže vůči němu ten odběratel zneužívat tu významnou tržní sílu. A od určité výše toho obratu, i kdyby měl ten obchodní řetězec větší obrat, to je ta hranice 350 milionů, tak stejně ten dodavatel je v pozici, že prostě nemůže být slabší smluvní stranou, protože je prostě natolik sofistikovaný, když má konsolidovaný obrat přesahující 350 milionů euro, že prostě není důvod, aby tam to právo zasahovalo. A tady já si myslím, že je ten vstup té domněnky, že prostě v momentě, kdy úřad v té praxi konkretizuje, že má docházet k tomu zneužívání té významné tržní síly na vůči nějakému katalogu nebo seznamu odběratelů a ty tam zcela jmenovitě uvede, no tak dle mého názoru jako se nemůže spokojit s tím, já jsem to nezjišťoval u těch jednotlivých dodavatelů jednotně, byť třeba ten advokát řekl, ale počkejte, velké množství z nich má přece větší obrat, nemůžete udělat tuto jednoduchou úvahu. A pak podle mě právě tam nastupuje to, že minimálně to, že ten obrat toho dodavatele je vyšší, zakládá tu pochybnost o té existenci. A byť je tam ta domněnka, tak protože tam je ta pochybnost, tak já podle mě nemůžu udělat ten závěr, protože je tam ta domněnka. Účastník ji spolehlivě nevyvrátil. Mně stačí, že jak si zpochybnil tu existenci a pak musí podle mě převážit ten trestní přístup v pochybnostech ve prospěch. A ta existence významné tržní síly je součástí skutkové podstaty. To znamená, ten trestní princip výkladu se musí uplatnit i na to. Jo, a tady je podle mě ta rozlišnost mezi tou civilní domněnkou nebo domněnkou v civilním právu a v tom právu veřejném. Byť jinak mám pochopení, protože ano, těch dodavatelů je velké množství a jak si kdyby se to vyžadovalo zcela striktně, ano, u každého jednotlivě. Ale když už úřad si udělá tu práci a identifikuje ty dodavatele, na jejich úkor má být zneužíváno, no tak a advokát namítne proti tomu, ale postavení všech těch dodavatelů není stejné proto, že minimálně někteří z nich mají obraty vyšší než obchodní řetězec, tak přece úřad se nemůže spokojit s tím, ale vy jste mi nevyvrátili domněnku. Jo, to je asi... Dvě věty. Já myslím, že pro diváky, kteří nás sledují, říkajte, to je právnický seminář, ne ekonomický, ale já to řeknu úplně jednoduše. O co vlastně jde? Úřad uvede v rozhodnutí výčet subjektů, vůči kterým bylo jaksi zneužita významná tržní síla. No a advokát vlastně hraje na to, že řekne, no jo, ale u těch dvou, které jste v tom uvedli, jste neprokázali, že skutečně k tomu zneužití došlo, že tam byla, že uplatňujeme ten relativní korektiv, k tomu jenom vsuvka. To je přesně jak přísloví za dobrotu na žebrotu. Jo? Kdyby jsme šli přesně podle rozsudku Nejvyššího správního soudu, nebo se jej rigidně přidrželi, ten řekl, zákonodárce rozhod absolutní pojetí, hotovo, příběh vyřešen. Teprve předseda úřadu, můj předchůdce, řekl, je to absolutní pojetí s tím relativním korektivem. Takže skutečně to přísloví tady tak trochu dopadlo. Ale já chci říct, o co jde. No, tam jde o to, že advokáti v podstatě zpochybňují, že ten výčet je chybně provedený, že místo 30 subjektů jich tam má 27 a že tudíž rozhodnutí je nezákonné a tudíž, že má být zrušeno. No a o co vlastně jde? Na výši pokuty to mít nebude, on hájí sice svého klienta, ale my nevycházíme ze škody, my vycházíme z toho, jaký je obrat toho dodavatele. To znamená, ve finále, i když vyškrtnu to rozhodnutí tři subjekty a uplatním relativní korektiv, tak na tu samotnou delikventnost toho jednání vašeho klienta to vliv prostě nemá, protože je tam ta poslední fáze, že spáchal ten přestupek, na který my aplikujeme v úvozovkách teda ty trestní zásady. A jak určujeme škodu? Můžeme dát těch 10% v obratu, takže i když vám ty tři vyškrtnu z toho rozhodnutí, kde vám uplatním relativní korektiv, tak vám tam stejně nechám ty 10-milionové pokuty, byť klientovi můžete tisíckrát vykládat, že je rozhodnutí nezákonné. To je ta podstata toho sofistikovaného sporu, který tady kolegové advokáti vedou jaksi se mnou. Jo? A nic jako sofistikovaného zatím nehledejme. Oni hájí zájmy klienta, já mám povinnost hájit ten veřejný zájem, který prostě je součástí našeho právního řádu, byť už jsme tady o něm debatovali, jak je legitimní či nikoliv.
Tak na odlih. Děkuji. Tak ještě rychlá reakce pan magistr Turek. A pak si dovolím jenom rychlou zase možná trošku právně technickou poznámku. Za prvé, my musíme se zase dívat vždycky na účel toho zákona. Takže pokud se koukáme na a posuzujeme celé zneužití významné tržní síly, tak samozřejmě se musíme dívat na to, že účelem zákona je ochrana slabší smluvní strany. Jak tady před chvíličkou padlo, u těch velkých dodavatelů tam samozřejmě nemůže prostě přicházet vůbec v úvahu. Druhá poznámka. Pan předseda tady teďka říkal zajímavé věci, na druhou stranu řekl bych, ono v tom správním trestání, stejně jako obecně v trestním právu, u nás máme vlastně zásadu zkoumání nějaké společenské nebezpečnosti. Že jo? Takže ono, vy jste říkal, pane předsedo, fajn, ze 30 se nebude významná tržní síla týkat 3, ale a nebude to mít vliv na výši pokuty nebo podobně. V okamžiku, kdy jich tam bude třeba 10, teď se nebavme o číslech, jo? Ale já jenom prostě říkám, ještě určitě do toho přichází v úvahu tady ten materiální znak. Dobře, tak ještě pan prezident. Ne, jenom vlastně rychlé věci, protože já se na to pořád ještě dívám ještě optikou toho, že jako snad jako při transpozici směrnice budeme možná psát nový zákon, jako bude jako jeden ze závěrů, který jsme udělali, se budeme snažit. Jo. Tak pak je otázka, to bude jako hodně na Petra, jestli se tam jako nebude chtít teda dopsat, stejně jako má v paragrafu 21 zákon o správské soutěži přesně jako posad důkazní břemena stran. To může být jako jinak. A pokud bude platit, že v tom novém zákoně půjdeme celým tím řetězcem a budeme se najednou bavit opravdu o jako velmi jako relativním pohledu jako dodavatele minerálních vod, který možná má nižší obrat než ten velký řetězec obchodní, ale v tom daném segmentu je to 80% dodavatel jako toho té části regálu, tak tam ta debata bude samozřejmě jako výrazně složitější a tam to důkazní břemeno bude jako sakra zajímavé cvičení. Teda. Pan doktor Šimka? Jenom technická poznámka. Já jsem se ještě tady ujistil v aktuální, přes aktuální data, ale jaksi to relativní a absolutní pojetí významné tržní síly, to se soudilo zase ve starém znění zákona. A tam to bylo tak, že krajský soud v Brně trval jaksi literisticky na tom, řekněme, absolutním pojetí, zatímco nejvyšší správní soud korigoval tento náhled. Jo? Takže tam myslím si, že my jsme nakonec potvrdili postup úřadu. Krajský soud to viděl jinak a my jsme naopak potvrdili postup úřadu tehdy. Ale zase jako to je stará úprava a k nové úpravě po roce 2017, tuším, že to je, není zatím judikatura NSS. Tam se opravdu může vycházet v určité míře buď z toho civilistického pojetí, ale já bych před tím varoval. Na druhé straně nemůžeme být podle mého názoru ani absolutisty ve smyslu, že správní úřad musí prokázat každý aspekt existence toho či onoho a že nemůže vycházet v určité míře právě z toho, že tam máme tu domněnku. A prostě to má se za to znamená, že na ty subjekty, které splňují ta kritéria, se má pohlížet jako na subjekty, které mají významnou tržní sílu. Ledaže v řízení vyjde najevo, a zdůrazňuji, to není důkazní břemeno, ledaže v řízení vyjde najevo, že jsou důvody domnívat se, že to tak není. Jo? My to máme hodně i třeba, teď přeskočím do jiné části trestního práva správně do přestupků na úseku dopravy. Prostě ve chvíli, kdy změřím, že auto jede rychlostí nějakou a nemám žádné důvody domnívat se, že radar měřil špatně, tak vycházím z toho, že prostě to změření je v pořádku. Musí tam být vneseno, ať už tím stěžovatelem nebo nějak jinak, ten úřad samozřejmě má povinnost prověřit obvyklé možné chyby, typu, že prostě ověří si, že radar dobře měřil, protože byl ověřen, je to ten správný radar a tak dále, a tak dále. To jsou standardní postupy. Ale ten správní úřad nemůže ověřit, pokud mu to není tvrzeno nebo nevychází to nějak najevo, že zrovna v tom konkrétním případě ten radar třeba měřil špatně pro nějakou věc, která se stane jednou za milion případů, o které nevíme. Jo? A to samé, když bych potom uváděl další příklady. My jsme třeba v soudním řízení také povinni přihlédnout k ex offo k prekluzi vždycky. Jo. A my ji zkoumáme, snažíme se k prekluzi deliktu nebo k prekluzi daně. My ji zkoumáme, snažíme se, ale zase to děláme v kontextu informací, které plynou ze správního spisu nebo které nějak natvrdily strany. Prostě neděláme
takové to přísné aktivní vyšetřování, že bychom zkoumali i něco, co nikoho jiného nenapadlo, že by se zkoumat mělo. Jo, takhle asi se to k tomu musí postupovat, to znamená ex offo povinnost tam u toho úřadu je, ale není nekonečně široká. Vychází z toho, co se do řízení nějak vneslo z té či oné strany. Děkuji velice pěkně. Vidím, že ta diskuze byla rozsáhlejší, než jsem původně plánoval. Dovolím si proto přejít, protože jsme trošku tlačeni i časem, dovolím si přejít k další otázce, která se v souvislosti s výkladovými stanovisky vyskytuje, a to je otázka protiplnění úslev. Možná bych poprosil, jestli by pan předseda nám neřekl, jaké je stanovisko vlastně v otázce protiplnění úslev. Občas se vyskytuje názor a stanovisko, že úřad požaduje protiplnění úslev vlastně ve všech možných případech. Tak jsem se chtěl na toto zeptat, zda-li tomu tak skutečně je a jaký je k tomu jeho postoj. Tak, já vám odpovím obecně, protože v této věci nechci zaujímat a prezentovat mediálně žádné stanovisko. My tam máme dvě řízení poměrně velká, která vycházejí z našeho, řekl bych, podrobného sektorového šetření, kdy jsme jednotlivé dodavatele v podstatě monitorovali po delší dobu a zaznamenávali jsme slevy, které poskytovali na své zboží i vůči konkrétním subjektům. Byla v tom vysledována i nějaká, řekněme, nějaký vzorec. Vzniká otázka, proč vzorec zrovna vůči některým a ne vůči všem. To sektorové šetření obsahuje poměrně detailní věci, které jsou i předmětem obchodního tajemství. Některá z těch řízení budou následovat a kolegové bezesporu budou stát na druhé straně, takže bych nechtěl tady zaujímat názor, který se pak objeví ve správním řízení jako argument, že předseda to už řekl do televize, na internet a tudíž teď se od toho nemůže v druhém stupni odchýlit. To bych nerad. Ale samozřejmě jako obecně já se nedomnívám, že každé protiplnění, které je poskytnuto, je automaticky porušením zákona. V tom já tak rigidní nejsem. Pořád je to civilní vztah, do kterého my vstupujeme jako regulátor. To znamená, my tam musíme cítit, že skutečně to, co si ty strany dohodly, vychází z jejich svobodné vůle a necítí se tam ten druhý v tom postavení toho slabšího postaveného úzdi s pistolí na hlavě, který musí podepsat to, co mu ten odběratel předložil. Mnoho těch slev může vycházet z různých okolností vztahů těch smluvních stran. Dlouhodobost, dobré obchodní vztahy, žádné, řekněme, distorze v poctivém obchodním styku, prostě vždycky si platili tak, jak si platit měli, je s nima spokojenost oproti třeba jiným dodavatelům, kde třeba mohou mít pochybnost o jejich poctivém jednání. Může do toho vstoupit i otázka jako zjevného protiplnění třeba v oblasti propagace. Jo, ta reklama je tam zjevná. Já prostě dodávám zboží, za které dostanu zaplaceno, ale zároveň si prosím u vás chci už rovnou objednat tu reklamu. A výslovně si platím já za tu reklamu. A mám ji právě v tom materializovaném aktu nějaké smlouvy, e-mailu, dokumentace zachycenou a platím si za to. A je to podle mě legitimní. Mám nový výrobek, dodávám ho za cenu a potřebuji ho promovat. Tak kde se mi nejlépe promuje, než u toho vstupu, když vstupu do toho obchodu, kde je prostě teda vystaveno to zboží, které každému řekne, buď je ve slevě, jo, pane prezidente, ve slevě, tady si nakupte, nechoďte už ani k těm regálům, tady to máte rovnou u toho vchodu, když jste přišli, umyli jste si ruce, dezinfikovali, spočítali vám košíky, zadrželi vás, pak vás pustili, že podobně, tak doufíme, že už to bude lepší. A samozřejmě za to si zaplatíte. To je poměrně logicky, ale vy si to objednáváte jako službu. Není to ten tlak toho odběratele. Jo. To znamená, odpověděl bych v této obecné rovině, že samozřejmě slevy a jejich rozdílnost vůči určitým dodavatelům nemusí být znakem zneužití významné tržní síly en bloc. To si myslím, že takhle není. Ale to je o tom individuálním posuzování v kterém konkrétním případě a myslím si, že úřad nikdy tak paušalizovaně nepostupoval a vždycky tu individualizaci prováděl. Poprosím pana doktora Kindla.
Já musím říct, že tohleto sdělení od pana předsedy vítám. Jo, to je, mně přijde zcela jako rozumný přístup k tomu, že ty slevy je třeba posuzovat vždycky individuálně. Ale já bych se možná opravdu zaměřil na to, co třeba v souvislosti s těmi slevami a mě zarazilo v tom aktuálním znění toho souhrnu těch výkladových stanovisek. A to je diskuze nad tím, že vlastně každá sleva musí mít protiplnění. Jo, a to je něco, s čím já se nějak jaksi nemůžu vnitřně stotožnit nebo smířit. A zase i s ohledem na to, že jako ještě než tohle bylo vlastně v tom souhrnu výkladových stanovisek takhle přesně napsáno, tak já už jsem v komentáři 4 roky předtím psal, že to tak prostě není. Jo, a ten důvod prostě podle mě, pokud je tam nějaké hmatatelné protiplnění, tak to prostě je platba za službu. Jo. Není to sleva. A když je to sleva, tak jako možná, co bychom mohli zjišťovat je, jestli je tady nějaký legitimní důvod pro tu slevu. A jestli zejména, pokud ten odběratel tu slevu vyžaduje, tak jestli se snaží nějak retroaktivně změnit ten vztah, který byl předtím transparentně s tím dodavatelem dohodnut. A to je něco, co ten zákon zakazuje, tyhle ty retroaktivní kvazi jednostranné změny. Atd. Ale to, kde to stanovisko úplně nechápu a přijde mi, že trošku jde mi moje situace, kdy prostě bude klasické cenové jednání mezi dodavatelem a odběratelem a v jedné situaci se prostě dohodnou způsobem, že dodavatel řekne, já mám nějakou ceníkovou cenu, nějakou základní a odběratel mu řekne, no dobře, ale já nejsem spokojený s touto ceníkovou cenou, chci jinou a dodavatel řekne, dobře, tak já ti dám jinou cenu. Dohodnou se na ceně. Druhá situace, úplně stejné jednání. Odběratel říká dodavateli, já nejsem spokojen s tou ceníkovou cenou. A dodavatel mu řekne, fajn, tak já ti dám slevu z té ceníkové ceny a konečná cena bude takováhle. Jo? Ale do smlouvy bude napsáno, bruto cena X, z toho sleva X procent, konečná cena tolik. V prvním případě bude napsáno bruto cena Y, která odpovídá tomu druhému, akorát je to jinak napsáno. A teď, jak já vidím napsané to stanovisko, tak mi přijde, že by úřad hodnotil tyhle dvě situace odlišně. A já tam prostě proto nevidím sebemenší materiální, ekonomický, právní důvod. A tady nechápu, proč v tom druhém případě, kdy výsledkem té jakoby cenové negociace je prostě dání slevy, proč bychom měli hledat nějaké jaksi konkrétní protiplnění pro tuto slevu. Přece by mělo stačit říct, tady je důvod pro tu slevu a to je to, že to je výsledek cenového jednání. Tohle je asi jediný aspekt, který mě na tom výkladu k těm slevám zaráží. Tak. No, vidím, že se hlade, pan předseda chce reagovat. Je to úplně jednoduchý, protože to říká ten zákon. Ten zákon, že množstevní slevy musí mít nějaké protiplnění. Jo? To znamená, my jsme se snažili, nebo úřad se snaží, v tom stanovisku říct, je tam spravedlivý důvod a nějaké přiměřené protiplnění. Protože to potom vede vlastně k tomu, že se zase vrátíme k otázce, pokud budu postupovat na základě vašich příkladů, jestli teda jsem potom schopen vůbec zhájit ten zájem, ten účel, který ten zákon má. Takže si libovolně řeknu, vám množstevní slevu dám, vám množstevní slevu nedám, protože prostě tak. Jo? Proto ten zákon říká, musí tam být nějaké protiplnění. My říkáme, že musí odpovídat adekvátně jedna ku jedné tomu protiplnění, až tam musí být ta přiměřenost. Jo. Mám-li se teda nějak dostat k přiměřenosti, tak musím říci, za prvé, byl mezi vámi nějaký, řekněme, spravedlivý, řekněme, objektivizovatelný důvod, proč jste si tu smlouvu poskytli. A zase se vracím, ano, my se známe roky, je to dobrý, jeho výrobky se prodávají, mě to dělá velký obrat tady v mém obchodě, lidi jsou spokojení, tudle mi říkali, že už ten výrobek došel, tak ho musím koupit od něj větší množství, za to mu poskytnu větší slevu a tak dále. Je to nějaký důvod a pak se posunu do toho druhého kroku a řeknu, a byla ta množstevní sleva přiměřená. Víte, mě na tom trhu potom musí zarážet, a by mělo ekonomii zarážet primárně, že dodávám zboží X a někomu poskytuju, pořád mám ceníkovou cenu. Mám jednu ceníkovou cenu, prodávám tady vodu za 20 korun, to je ceníková cena. A někomu ji dodám za 10, a někomu ji dodám za 16. Tam vzniká ta otázka, proč někomu za 10 a někomu za 16.
Mám teda tu významnou tržní sílu a zneužil jsem ji tím, že s panem Prouzou se znám, tak jako z kamarádství jsem mu ji prodal za draho a vy stojíte vždycky proti nám, tak jsem ji prodal za 16. Jo. Přece to je to, čemu má ten zákon bránit. Že tam má být objektivizovatelné protiplnění nějakého přiměřeného charakteru. A musíme to vnímat i tak, pokud by tam byla smluvní volnost, nechce všichni dohodnout, na čem chtějí. Ale jestliže ta veřejnoprávní regulace do toho vstoupila, tak my se alespoň musíme v nějakém, řekněme, rozumném, a to stanovisko říká přiměřené, říká adekvátní, srovnatelné vůči všem, nediskriminační a tak dále. Říká přiměřené protiplnění, poskytované na základě spravedlivého důvodu, který je zachycen v nějakém tom e-mailu, smlouvě či akceptaci nabídky. Ale to spíš je i na trh. Vy ten si řekl, jak trh to vlastně vnímá, protože my jsme posuzovali v tom sektorovém šetření velké množství potravin, které do těch řetězců jdou. Tam my se nebavíme o rozdílech jako jednotek procent, nebo 10%, nebo 20%. Se bavíme o množstevních slevách, kde mohou vznikat důvodné pochybnosti o přiměřeném plnění, které jsou více než třeba 50%. A tam si logicky položím otázku, jak je to možné? Jak je to možné? Když na druhé straně je pořád ta stejná smlouva. Smlouva subjektu A a subjektu B a jednomu je dána sleva 50%. A je to v podstatě, to jsou identické smlouvy, tam se nic moc zvláštního nevybírá, to si zase neříkejme, že smlouvy mezi dodavateli a odběrateli je každá individuálně sepisovaná. To jsou formulářové smlouvy, které jedou jak na běžícím pásu. Ale někde je 50 a někde je 10%. A tam už my musíme ale začít tedy řešit, jestli je tam nějaké protiplnění, o kterém se třeba neví, nebo bylo sjednáno dodatkem ke smlouvě, nebo vychází z něčeho jiného a je přiměřené k té poskytnuté slevě. Jako ten trh to poměrně silně deformuje. Ono se stačí podívat i na rozdílnost cen potom v jednotlivých regionech. Ono vám to také ukazuje, je to jednoduché. Porovnejte město a porovnejte venkov. Já když přijedu na venkov k nám na Vysočinu a jdu nakoupit do místního obchodu X, nebudu jmenovat, tak ten rohlík prostě nebo ten jogurt je dražší, výrazně dražší, než za jaké já ho dostanu prostě třeba v Praze. Neříkejme si, že ta distorze na tom trhu není. Ta tam je. Jedna věc je, jestli to patří UOSu, druhá věc je, jestli to patří financím z hlediska cenové regulace a tak dále. Ale nemůžeme si říkat, že ten trh funguje, řekněme, tak, jak by svobodný soutěžní prostor nebo trh měl vypadat. Chcete reagovat? Prosím. Já jenom krátce reagovat. Nechci brát svoje. Ne, to je, já spíš ta reakce jako z mé strany, já tady tomu rozumím a jestli jako ta obava úřadu směřuje k odlišnosti a v těch cenách a že prostě v některých momentech jaksi jsou nevysvětlitelné a zdají se nepřiměřené, tak to chápu. Pak samozřejmě otázkou je, a že vlastně to je cenová regulace a je otázku, jestli to chce dělat úřad a jestli tento zákon mu dává pouvoár vůbec toto dělat. Ale to, co mě zaráží, je, že jakoby dle toho výkladového stanoviska se zdá, že by úřad hodnotil odlišně situaci, ty dvě, které já jsem zmiňoval, s tím jedním dodavatelem bychom se dohodli na stejné ceně, akorát by struktura stanovení té ceny byla, já jsem si dohodl jinou než ceníkovou cenu. A v druhém případě by byla, já jsem si sice dohodl ceníkovou cenu jako bruto cenu, ale dal jsem z toho slevu. Ale nenapsal jsem, co je konkrétním protiplněním té slevy. Jo. A dle mého názoru v této situaci prostě ta výsledná cena je stejná a není důvod jakoby tyhle dvě situace hodnotit jako odlišně. Jo. Já nevím, možná tím, jak jsem právník, že mi tam jako něco uniká, nevím možná, jestli pan docent jako ekonomicky tam vidí nějaký rozdíl v tom, jo. Ale já ho tam prostě nevidím. Tak možná poprosíme pana docenta o ekonomický pohled, ještě než omlouvám se pánu vpravo, dávím za chvilku slovo. Já v tom taky žádný věcný rozdíl nevidím, tak prostě buď dám slevu, a, nebo prostě dám nižší cenu. A udělám to, protože chci ten biznes. Tak také z ekonomické části Tomáš Prouza. Já možná to, co přizvede k tomu zmatení těch debat, je to, že jako ne vždycky vlastně dobře rozlušujeme, jako co je jako sleva a co je platba za nějakou službu. Jo, prostě ne vždycky je to jako jasné, ne vždycky je to srozumitelné a to je možná ta debata, jako ke které se ještě musíme taky vrátit. Podpořil určitě tady ta stanoviska o tom, že rozdíl mezi těmi dvěma přístupy není.
Já si do značné míry myslím, že úřad, a teď nevím, jaké byly ty procesy, jak vlastně k tomu svému výkladu došel, ale myslím si, že do značné míry je to způsobeno tím samotným zněním zákona, protože to je, upřímně řečeno, to příslušné ustanovení je vlastně paskvil, protože ono tam to ustanovení směšuje platby a slevy a říká protiplnění za platby nebo slevy. Vůbec to tam nemá co dělat, si myslím. A to je možná to jádro, které nás tady teďka zaměstnává v té diskuzi. Pan doktor Šimka. Já se tady nechci pouštět do řešení těch konkrétních případů. Jenom bych možná varoval před mechanickým srovnáváním cen, protože třeba, jak pan předseda zmiňoval, rozdíl mezi městem a řekněme venkovem. Já jsem jenom prostý dělník práva, ale už prvotně ekonomicky mě prostě může napadat, že ta cena v tom regionu může být vyšší, protože se tam prodá míň, protože jsou tam vyšší distribuční nároky a tak dále. A já si myslím, že pokud toto bude argumentováno, tak to ten úřad bude brát v úvahu, a myslím, že to dělá, pokud vím, tak to jako tohle se v té rozhodovací praxi úřadu projevuje. Projevuje se to i v jiných oblastech, než jenom významná tržní síla. Jo? Já myslím, že pokud se bude ekonomicky uvažovat, já ten spravedlivý důvod hodně chápu tak, že ten prodejce musí, nebo s tím prodejcem musí být odběratelem zacházeno tak, aby odběratel měl rozumné důvody, proč mu zaplatit právě tolik, a aby ty důvody byly, řekněme, já nevím, jak to říct, zákon říká spravedlivé, ale jakoby ekonomicky racionální. Což samozřejmě se zase dostáváme na debatu, co to je to ekonomicky racionální. My toto řešíme ve spoustě případů třeba v daních, když zkoumáme, jestli určité obchody měly nějakou skutečnou ekonomickou podstatu nebo byly jenom zástěrkou něčeho. Možná jakási ta metodika by byla i tady trochu přenositelná, ale nevím. Jako ten spravedlivý důvod je prostě něco, to jako je mystérium z mého pohledu, nad kterým prostě se jako všichni budeme zamýšlet, ale každý v tom bude cítit něco jiného, protože se mi moc nelíbí v tom zákoně, ale to už jsem nějak vstřebal. Kdybych dal advokátům návod a vyšel jsem třeba z nálezu k zákonu o církevních restitucích, tak tam zrovna to spravedlivé odškodnění, to slovo spravedlivé, myslím, bylo zrušeno jako jediné ustanovení ze zákona, protože on vlastně umožňuje úřadu velikou míru diskrece. Ale ta vlastně nemá žádné limity. Já si myslím, že to slovo spravedlivé do značné míry je na samé hraně ústavnosti. Ale to je můj osobní názor jako ústavního právníka, protože mě to dává bezbřehé možnosti posoudit, co je ještě spravedlivé a co spravedlivé není. Ale zase na druhou stranu není potřeba z toho dělat tak zásadní problém. Přece pokud ten úřad řekne, tady se mi to zdá podezřelé, divné, neodpovídající tomu reálnému trhu třeba v tom regionu i daném, ať už to je město, vesnice, podobně, tak se prostě zeptá, a proč teda takováhle sleva. Odběratel řekne protože a vyjmenuje tři důvody a ten příběh jako končí. Tam přece nejde o to, že by se složitě úřad chtěl dostat do situace a posuzoval, co je spravedlivé a co je nespravedlivé. Jo. To bych ponechal úplně jiným institucím i mimo tento svět, aby posoudil, co je spravedlivé a ne. Dobře, děkuji mnohokrát. Chýlíme se do úplného finále a do úplného závěru dnešní debaty. Probrali jsme koncepčně zhodnocení zákona, judikatury, dostali jsme se k dvěma, řekněme, konkrétním praktickým otázkám výkladových stanovisek. Já bych si možná dovolil vám všem položit závěrečnou otázku, která by reflektovala tu dnešní debatu a možná otevírala, ono to tak trošku bylo naznačeno, tu debatu budoucí, která by měla být vlastně o takovém tom celospolečenském vnímání této problematiky a nastavení té agendy, řekněme, možná nebo určitě i prostě pro nějaké legislativní řešení, možná i s vazbou na politické řešení, protože každá legislativa má oporu v poslanecké sněmovně a v senátu. Takže bych možná vás poprosil o závěrečný návrh tématu pro takovouto agendu. Co vy považujete za to nejdůležitější, ať už v nějaké koncepční rovině nebo v konkrétní rovině, čemu by se takováto debata, kterou jsme dnes vedli, měla v budoucnu
v budoucnu věnovat, možná i s ohledem na ten avizovaný politický panel. Poprosím o úvodní slovo ekonoma a dovolil bych si pak o závěrečné slovo poprosit pana předsedu Mlsnu. Tak já bych si jako ekonom přál, aby ta debata byla co nejstručnější a aby ty legislativní nároky a ten rozsah té regulace byl do budoucna co nejnižší. Děkuji, poprosím o právní pohled pana doktora Kindla. Tak já za sebe, je to asi tím, že primárně se prostě dlouhodobě zabývám právem hospodářské soutěže, které, jak už zmínil pan předseda, je na pomezí práva ekonomie, tak k tomu ekonomickému pohledu budu mít blízko. A dle mého názoru je důležité, aby ta právní regulace, ať už bude jakákoliv, která bude přijatá, tak pokud bude směřovat k zákazu nějakých deliktů, tak je nezakazovala jen pro formu toho jednání, ale zabývala se účinky toho jednání a jejich efektem. A to právě směřuje i k tomu, co já jsem tady zmiňoval na těch dvou příkladech odlišného způsobu stanovení slevy, kde sice forma je odlišná, ale účinek je stejný a tudíž ta právní regulace by neměla být odlišná. A prezident? Nebyl bych rád, abychom se dokázali vlastně vrátit k tomu jako původnímu principu, proč ta věc vznikla. To je prostě ochrana slabšího prostě v celém tom ekonomickém řetězci. Prostě pokud tohle to dokážeme a pokud ten zákon bude méně vágní, než to, na co jsme zvyklí, tak to výrazně pomůže těm, kteří potřebují pomoct a nebude to zbytečně s pronutím buzerovat ty, kteří prostě jenom nedokážou vždycky jako věc vysvětlit. A taky to se dá jako zase větší smysl fungování ÚOHSu, že bude postihovat skutečně to společensky nebezpečné. Děkuji, poprosím pana magistra Turka. Děkuji. Já bych si představoval, že výsledek, který z té diskuze má vzejít, budu to posuzovat čistě technicky, tak bude takový, že pro adresáty bude čitelný, srozumitelný a bude vyžadovat co nejméně výkladových stanovisek. Děkuji. Tak říkal jsem na úvod odlehčeně, že zpravidla má to závazné finální slovo justice, dnes ho mít nebude, ale přesto poprosím v tuto chvíli pana doktora Šimku. Já bych hrozně rád, kdyby veřejnoprávní regulace tohoto typu řešily excesy z nějakých běžných věcí, ale nevytvářely nějaký dobrý, hladký, bezpečný svět pro všechny ostatní, pro všechny ty aktéry. A takže bych chtěl, aby úřad a vůbec celá tahle ta regulace byla opravdu spíše výjimkou z pravidla, nebo zásahy úřadu byly spíše výjimkou z pravidla, a aby jaksi se nesnažili do toho trhu moc vrtat. A poprosím na závěr o příspěvek pana předsedu Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže Petra Mlsnu. Děkuji za slovo. Já se domnívám, že než horkou jehlou šitá novela je potřeba se důkladně zamyslet v novém volebním období nad možná i třeba úplně novým zákonem, provést podle mého názoru dobrou transpozici směrnice o nekalých obchodních praktikách a za třetí máli regulátor vstupovat do soukromoprávního jednání, tak ať opravdu ten zákon chrání ty slabší. Já jsem přesvědčen o tom, že dneska ten slabší není ten dodavatel vůči odběrateli tak, jak se narovnaly vztahy, ale je to prvovýroba a zpracování z prvovýroby a tam si myslím, že jsou dneska opravdu ty strany velmi slabé a na ty vůbec nikdo nemyslí. A myslím si, že na ně by ten, pokud bude nový zákon, myslet měl. Děkuji vám velice pěkně za názory a čas, který jste s náma strávili. Děkuji všem posluchačům a divákům ekonomického deníku České justice i Českých novin a budu se těšit na nějaké další setkání při diskuzních pořadech ekonomického deníku a České justice a přeji vám pokud možno pěkný a slunečný víkend. Naschledanou.